Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Dámy a pánové, já vás zdravím, teď mám stejně. Ale už byste měli být ve vysílání a také ve spojení. Pro následující 3 hodiny jsou nachystány na soupači Vítku. Ahoj Martine, zdravím tě. Zdravím vás všechny. V našem tradičním pátečním pořadu jsme tady téměř včas, takže je to skvělé. Black Friday sice se vyplatil, ačkoliv je blázněnec, ale jsme tady včas, takže je to všechno skvělé a můžeme těch témat stihnout daleko více. Takže ahoj Martine, zdravím vás všechny a ahoj VK. Ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás všechny zdravím, pustíme se do prvního tématu, nebudeme to zdržovat, protože máme toho mnoho, takže vás všechny vítám, no a pustíme se do toho. Fajn, je to vaše. Česká protektorátní sněmovna nasadila vulgárnímu a sprostému dopisu Pavla Novotného adresovanému Vladimíru Putinovi korunu. Sněmovna pošle přes amerického velvyslance v Praze ufňukaný a žalobný dopis americkým pančkům do amerického kongresu, aby jim pomohli bojovat s takzvanými dezinformacemi šířenými proruskými aktivisty a zpravodajskou alternativou v České republice. Americké sociální sítě prý neskoumají, co je a co není pravda, a to je prý špatně. A Google, Facebook a Twitter by prý měli mazat příspěvky českých přispěvatelů, ve kterých jsou znaky dezinformací šířených z Ruska. Poslanci prostě kašlou na svobodu slova, která je ukotvená v České ústavě a s výjimkou SPD a KSČM si s ní dnes sněmovna vytřela politicky uvědomělé pozadí. Tak VK, co se vlastně dnes odehrálo v České poslanecké sněmovně? No tak poslanci Českého parlamentu na černý pátek, na den nákupního šílenství přijali ve sněmovně usnesení, ve kterém se usnesli, tedy s výjimkou SPD a KSČM, že příští týden předají americkému velvyslanci žalobný dopis, uvňukaný dopis s žalobou, protože české úřady, české orgány, poslanecká sněmovna, neziskový sektor a Česká televize a všechna média, seriózní média, prý nejsou schopná již nadále a více a efektivněji bojovat s ruskými, proruskými dezinformačními kampaněmi a servery České republice. Takže žádají o pomoc americký kongres, americké tajné služby, americkou výkonnou moc, aby udeřili na 3 největší americké sociální sítě, na Google, na Facebook a na Twitter, aby mazali příspěvky občanů České republiky. Pakliže budou nahlášeny, reportovány z Prahy některými vybranými organizacemi napojenými na Českou televizi, na takzvané certifikátory pravdy, na Pakalova média, na média takzvaného, oni tomu říkají, takzvaných debunkerů. To znamená, to jsou takové ty různé servery, které takzvaně vyvracejí něco, co je pravda, co není pravda, a tak dále, a tak dále. Oni budou certifikovat, co je pravda a tyto 3 americké sítě budou muset, nebo by měli, oni nemusí, ale měli by tedy na základě této žádosti Českého parlamentu mazat příspěvky českých uživatelů. No jaké jsou to příspěvky? No příspěvky, které se vyjadřují proti politice české vlády, proti zahraniční politice české vlády, proti obecné politice českého establishmentu, která je založená na takzvaném neoliberalismu, tak to můžeme říkat, nebo na evropském liberalismu, každý si to nazve, jak chce. Zkrátka, tohleto už ukazuje, že oni jsou úplně v konci. To znamená, že oni teď žádají americké orgány, aby takzvaně začaly uplatňovat cenzuru proti českým občanům na serverech amerických společností. Co to znamená? No, to znamená, dámy a pánové, že
poslanecká sněmovna parlamentu České republiky vyhlásila válku vlastnímu obyvatelstvu. Je to válka, kdy poslanci se snaží uzurpovat a odpírat občanům České republiky jeden z paragrafů České ústavy, kde je zakázaná cenzura a kde mají občané ukotveno svobodu vyjadřování, svobodu názoru. Je to přímo v hlavičce ústavy. Takže oni naprosto dlabou na Českou ústavu poslanci, s výjimkou tedy těch dvou zmíněných stran, SPD a KSČM, a žádají americkou moc, samozřejmě to je adresované americkému Deep State, neoliberálům kongresu, kteří ovládají kongres napříč oběma politickými stranami, republikány a demokraty, aby zkrátka začaly mazat příspěvky českých občanů na těchto třech zmíněných sociálních sítích. No a jaký argument používají v tom usnesení čeští poslanci? No, odvolávají se na novou výroční zprávu BIS, to znamená české kontrašpionáže pod velením a vedením Michala Koudelky, že prý zesiluje proruský narrativ a proruská propaganda, proruská dezinformace na území České republiky a že proruští aktivisté v uvozovkách, tedy proruští, že představují vysokou bezpečnostní hrozbu pro Českou republiku. Jsou tam jmenováni. Mezi tyto proruské aktivisty jsou tam tedy jmenováni jednotlivci, organizace, spolky a zpravodajské alternativní servery. Takhle je to tam vydefinované. To znamená úplně všichni na alternativě. Sakum prdu. Komplet. No a mluvili jsme o tom minulý týden. Rozebírali jsme to tady, co je to proces behaviorální genocidy vlastního druhu. Je to situace, kdy se myši uprostřed výběhu začnou rafat mezi sebou. Kdy ty, které jsou silnější, začnou útočit na svůj vlastní druh. Začnou provádět genocidu na vlastním druhu. Vlastní poslanci, kteří byli občany zvoleni, nyní provádějí genocidu, zatím tedy v ohledu na svobodu vyjadřování, která je garantována ústavou, a odvolávají se na jakousi zprávu nositele medaile od CIA, to znamená Michal Koudelka je laureátem zlaté medaile for a great collaboration, to znamená dostal od Jeanne Haspel, od šéfky CIA medaily letos v březnu při návštěvě v Langley, a to znamená, že on samozřejmě je nyní pod dikcí přímo americké zpravodajské služby. Z tohoto důvodu prezident nechce Michalu Koudelkovi udělit status a hodnost generála, protože Michal Koudelka je tam podezření, že by mohl být kompromitovaný americkou bezpečnostní službou CIA, protože to předání té medaile proběhlo v tajnosti, v utajení, bez přítomnosti další jakéhokoliv zástupce české vlády. To znamená, není jasné, k čemu došlo v centrále v Langley při přepírání té medaile. Víte, Česko snese všechno. A k tomu se ještě dneska dostaneme. A i v souvislosti vlastně s tou událostí okolo Pavla Novotného jako starosty Prahy Řeporyjí, ale já opravdu si říkám, jestli i ta moje nová kniha, jestli nevychází už příliš pozdě. Protože ty procesy, které v té knize vlastně jsou popisovány, tak měly být v nějakém předstihu. A tohleto, kdy parlament začíná útočit proti vlastnímu obyvatelstvu a volá cizí moc na pomoc proti vlastním občanům, to už je daleko za hranicí té rychlosti, kterou já jsem očekával. Proto už je opravdu, to je moc. A je to samozřejmě objektivní proces, protože jsou to všechno lidé, kteří vycházeli z novodobého školství po roce 1989, kteří studovali
po roce 89, kteří se stali miláčky médií a různých nekonečných telenovel a různých televizí a tak dále, kteří najednou se stávají starosty, děti úspěšných komiků, takzvaně by se to dalo říct. Ale je to proces, který je globální, který je objektivní. To není jenom Česká republika, to je i Slovensko, kde se k moci dostala žena, která je politickým diletantem, která nikdy nedělala politiku, která jedinou zkušenost má z aktivistické akce na komunální skládce komunálního odpadu v Plzni. To je jediná její aprobace na funkci prezident. To znamená v roli diletantky. Komplet, úplně. Nevím, co Slováci dělali, protože ale i na Slovensku došlo k naplňování objektivního procesu behaviorální genocidy. To je naprosto zjevné. Ukrajina. Obrovská země. Nikdo se nedovede představit, že by tam někdy před 20, 30, 50 lety někdo volil do čela prezidenta naprostého tupého nýmaka, diletanta, šaška, komika, paviče, pana Zelenské, který je hvězdou prvního kanálu ukrajinské televize, nebo byl v té reality show Sluha národa. Takže oni si zvolili do čela komika, komedianta. A někdo se diví, a tady já opravdu musím zopakovat, co tam napsal administrátor do té diskuze, to je totiž trefně výstižné, to musím zopakovat. Nikdo se přece nemůže divit, že když si na Ukrajině zvolili komedianta za prezidenta, proč by si nemohli obyvatelé Řepory v Praze zvolit za starostu takového člověka, jakým je Pavel Novotný. Samozřejmě k tomu se ještě dostane. Někdo se tomu diví a dává to do difference, to znamená, že jako rozdíl, že jak je to možné v Praze, ale to, co se děje na Ukrajině, jako nikomu nepřipadá, jako něco ostrženého. Ale pro Boha to je stejný proces. Jaký je rozdíl mezi tím, když starosta napíše sprostý vulgární hanopis, který má samozřejmě náboj zpravodajské hry, k tomu se ještě dostaneme, ale jaký to má vlastně odchylku nebo rozdíl od toho, co se děje například na Ukrajině? Vůbec žádná odchylka, vůbec žádný rozdíl, je to úplně stejné. Podívejte se, co probíhá na Ukrajině. Dostali tam do funkce prezidenta, kterého dostali k moci peníze židovského oligarchy Igora Kolomojského, stejně jako Aaron Shaviv, dostal k moci a jeho peníze dostali slovenskou prezidentku do funkce na Slovensku, protože Aaron Shaviv je osobní přítel Benjamina Netanyahu. A mimochodem, tento týden byl Benjamin Netanyahu generálním prokurátorem v Tel Avivu obviněn z korupce. Bude vyšetřován z korupce, kvůli korupci, mohutné korupci. No vidíte, a Miloš Zeman stále tam má fotku, nebo Jiří Ovčáček na svém Twitteru nahoře má připnutou stále fotografii Miloše Zemana na návštěvě v Izraeli, kde si podává ruku s korupčníkem Benjaminem Netanyahuem. To je pěkné chucpe. To je něco neuvěřitelného. Ale k tomu se také ještě dostaneme k panu Ovčáčkovi, protože budeme dneska kádrovat. Budeme silně kádrovat, budeme profilovat. Dneska si zbustneme. Protože je to o mnoho. No a co se týče poslanců parlamentu, ti jsou voleni občany. A tito občané něco očekávají. Ale co očekávají tito občané? Očekávají lepší vedení státu nebo jeho lepší likvidaci toho státu? Proč se může ta sněmovna takto chovat? No, protože občané jsou s tím souhlasní. Ne všichni, s výjimkou tedy voličů té takzvané alternativy, ale většina ostatních je s tím souhlasná. S tím se dostáváme znovu k tomu, jak je možné, že
Tito voliči Pavla Novotného z Řeporyjí a jim podobní, to znamená uvědomělí sluníčkově havlistické nastavení Pražáci, jak to, že dokážou udělat ve spolupráci s milionovým Chlívkem čtvrtmilionovou demonstraci na Letné. Ne jednou, dvakrát po sobě. A možná i teď v lednu, jak varovali, vyhrožovali, že bude další. Bez problém. A jak jsme říkali minulý týden, alternativa 0-0 nic. Pár desítek, stovek lidí, tisícovka na demonstraci alternativní strany, tisícovka lidí přijde, když se zadaří. To je objektivní proces. A lidé vyrůstají noví ze školství. 30letý proces dlouhodobý způsobuje, že z těch škol vycházejí noví a noví voliči se stejným uvažováním Pavlu Novotný a jim podobný. To znamená, takových Pavlů Novotných vycházejí z českých škol každý rok desítky tisíc. A nemůžete se potom divit, že dokážou udělat čtvrtmilionové demonstrace na let. Nemůžete se divit, že potom někdo ovládá tyto procesy a nadává prezidentovi jaderné velmoci, mává před ambasádou jakýmsi dopisem, anopisem, že píše v tom dopisu věci, které by slušný člověk nikdy nenapsal, ale dnes se to stává normativ. Znovu se dostaneme ještě k jedné věci, k události a řekněme k likvidaci a ne ani k likvidaci, ale ke zmaření cesty delegace ministra zemědělství z Moskvy do Kazaně. To je velká kauza. Já bych to dneska všechno spojil jako dohromady, Vítku. Já vím, že bychom to měli jako oddělovat to témata, ale to má všechno. No, já jsem chtěl tím právě navázat, no, tohle kazu, ale dobrý, tak pokračuj. No. Já jsem opravdu, protože to všechno je provázané. Já to jenom nakousu. Není přece možné, kdyby byl u moci odpovídající kádr, aby škodil zájmům České republiky. To znamená, ať už je to kádr v roli, já nevím, premiéra, v roli nějakého ministra a nějakého představitele, třeba i v roli toho starosty, to už je jedno, aby škodil zájmům České republiky. A vidíte, ono se to děje, je to normální, je to běžné. A normálnost spočívá v tom, nebo objektivita, neříkejme normálnost, neměli bychom to označovat za normálnost, ale to objektivita. Ta objektivita spočívá dnes v tom, že je úplně běžné a nikdo se nad tím nepozastavuje, že jeden týden premiér České republiky v Kyjevě pomlouvá jadernou velmoc, označuje ji za agresora, který porušuje mezinárodní právo a který agresivně útočí na východ Ukrajiny. A o týden později ten samý premiér, respektive jeho ministr, jede s delegací jako u blbej, jako u kreténů, jede s delegací a letí s delegací do Moskvy a chtějí do Kazaně a chtějí tam s ruskými podnikateli, z nichž mnozí jsou napojeni na, řekněme, státní zakázky v Rusku, to znamená přímo na státní ruskou moc, a chtějí s nima vyjednávat zakázky a očekávají, že výroky premiéra o týden dříve, že budou zapomenut. Proboha, to je opravdu někdo takovej diletant. To si opravdu, to posadíte prostě někoho do křesla a je takový diletant, že si nedokáže tohleto uvědomit, že jeho vlastní ministr má dlouhodobě, několik měsíců dopředu naplánovanou zkusku s podnikateli, zemědělskými podnikateli, nebo nezemědělskými, to většina těch delegátů, nebo ti delegace, která tam jela s ministrem Tomanem, to byly zástupci strojírenských firem, které vyrábí zemědělské stroje. Tam je chtěli nabízet Rusům zástupce, myslím, Zetoru, že tam byl Zetor Brno, strojírny, přerovské strojírny. Já teď nevím, všechny ten seznam si nepamatuju, znamená pro zemědělce, že všechno kompletně. A nic z toho nebylo, protože Rusové co udělali? No,
dali to české delegaci pěkně sežrat. My jsme byli informováni od našeho zdroje, ještě jednou takhle děkujeme na dálku, z okruhu diplomatických služeb Ruské federace, že by nás to mohlo zajímat. S takovým jako smajlíku toho, že by nás to mohlo zajímat. No memo, zřejmě kabelogram mezi ambasádou a ministerstvem zahraničí Ruské federace, kde vlastně je popsáno, k čemu došlo. No samozřejmě, tak jestliže koušete do ruky, od které potom něco chcete, no tak ta ruka místo toho, aby vám něco poskytla, tak vám dá přes hub. No, takže co? Rusko to nechalo Tomanově delegaci na letiště Šeremetěvo pěkně takzvaně nechat vyžrat, úplně jasně, to znamená 10 hodin tam nechali vyměknout, aby nemohli dál. No a potom zjistili, že to fakt nepůjde, odjeli zpátky na hotel nebo do českého domu a uvědomili si, že to je odpískáno a vrátili se do České republiky. A tím je to uzavřené. To znamená, signál byl vyslán. A tohleto je důsledek naprosto nekompetentní politiky vlády. Zahraniční politiky vlády. A my si to teď znova můžeme kádrově projet. Takže od začátku si to vezmeme. Kdo odpovídá a zodpovídá za zahraniční politiku České republiky? Minister zahraničí Petříček. Naprostý s odpuštěním diletant. Bez zkušenosti. Bývalý asistent europoslance pana Pocheho. Jaký on může mít, pro boha, bývalý asistent europoslance zkušenosti s mezinárodní politikou? To jsme úplně jak u blbejch. Jak je možné, že premiér na toto přistoupil? Že dovolil ČSSD, aby takového diletanta dala na takový důležitý diplomatický post? On neví, pro boha, kde je sever. A je to tolerováno. A kým je to tolerováno? Voliči hnutí ANO. Oni jsou s tím all right. Jim to nevadí. To znamená, to není chyba Babiše, nebo že by někdo něco proti někomu dělal. Voliči jsou s tím srozuměni. V pohodě. Babiš má neustále vysoké preference. To znamená, voličům hnutí ANO to nevadí. Takže co to je? Znovu jsme u toho. Objektivní proces. No a to začíná už zavánět tragédii, o které já píšu v té nové knize. To znamená behaviorální genocida vlastního druhu. Likvidace vlastního národa, vlastní kultury, vlastní historie, vlastní ekonomiky, vlastní politiky, vlastní bezpečnosti a vlastní genetiky. To znamená, jestliže máte takovéhle kádry, že ministr zahraničí je naprosto bez zkušenosti. Ministrině práce a sociálních věcí paní Maláčeva studovala o Rothschildu na London School of Economics v Londýně. Rothschild potom studovala tady na Rotariánské škole ve Frankfurtu. Jaké zkušenosti ona jako studentka, která celou dobu jenom studovala na tady těch školách, ona může mít z praxe ze sociální politiky, zřízení, řekněme, sociálního systému, kde získala zkušenosti. Ona pracovala 20 nebo 30 nebo 35 let někde v oboru, aby se stala kádrem, aby měla nejenom, řekněme, ty znalosti vědomostní, ale měla i praxi, aby byla kádr. Má nějaké zkušenosti? Nemá. Ale je tam. No, premiérovi nemusíme ani hovořit, protože premiér si zaplatil výhru ve volbách, protože on zaplatil kompletně celé hnutí ANO. U něho je úplně jedno, jaký má původ, jaké má vzdělání, protože to je objektivní proces. Bohatí lidé si zaplatí politické posty a politické výhry ve volbách. No jak zvítězil Donald Trump? Jako miliardář. No, tak zaplatil si vlastní kampaň. Ne? No a jak zvítězil Andrej Babiš? No, zaplatil si vlastní kampaň. Ne? No, jak
vyhrál volby na Ukrajině pan Kolomojský. No, zaplatil si vlastní kampaň, dosadil si vlastního koníčka. Vlastního koníčka pana Zelenského. Takže to je obětí. No a kdo potom volí takovéhle kádry? No jsou to zase jenom obyčejní lidé. To nejsou diktátoři, kteří by se uchopili někde moci, někde by sebrali na ulici a postříleli by své oponenty. Ne, ne, ne. Oni jdou k volbám, oni je vyhrajou a lidé je volí. Lidé si řeknou, on je nejbohatší, tak ho jdeme volit. Nebo on je tak bohatý, že nebude krást, tak ho pojďme volit. Nebo on je nejsympatičtější, nebo on je populární v televizi, my ho máme rádi, on je v tom pořadu, v tom seriálu takový skvělej. On bude skvělý i jako prezident. To znamená, to je ta degenerace toho voliče. To znamená zjednodušování, simplifikace vnímání politických procesů řízení. To znamená, je to jako, když si představíte, že někdo prostě nějaký krásný, milej, takže z něho bude i dokonalý kádr na řízení státu. Vy jste se divili, kolik lidí takhle uvažuje. Vy jste se divili, kolik lidí volilo v Rakousku Sebastiana Kurza jenom kvůli tomu, že má pěkný kukuč. Co je? A přitom i on je diletant. Nicméně on má okolo sebe hodně poradců, samozřejmě, že od Rothschilda, ale takže u něho, a on je docela inteligentní, takže u něho to není tak vidět, u něho nemůžete očekávat takové chucpe, že přijedete na státní návštěvu, začnete nadávat na Ruskou federaci a potom za týden tam pošlete svého ministra, aby podepsal obchodní dohody. Bože, opravdu, to je možné jenom opravdu jenom v zemi, kde došlo k rozvratu státního řízení. K rozvratu státu. Po 30 letech. My můžeme o tady tom hovořit nahoru a dolů. Můžeme říkat, jako čím to bylo způsobeno. My to všechno víme. Je to způsobené zkrátka výchovou. Dlouhodobým procesem nové generace, nové mládeže, která vychází, stává se prvovolič. Volí pirátské strany, volí všechny ty systémové neoliberální partaje, volí všechny ty Pavly Novotné a tak dále a tak dále. To znamená, ten proces každé volby od voleb bude horší a horší. Je to daný objektivní proces a proto nasadili do systému školství všechny tyhle ty speciální pedagožky, které studovaly feminismus, LGBT, indoktrinaci, inkluzi a tak dále. To znamená, je to součást procesu likvidace jednotlivých národů. Proces autogenocidy, lépe řečeno oné behaviorální genocidy vlastního druhu. Protože pouze v závěrečné fázi a v procesu závěrečné fázi Calhounova experimentu s bílými myšmi vidíte paralelu v přírodě. Nikde jinde ji nenajdete. Jenom mezi člověkem a myší. Jenom myš v závěrečném cyklu genetického vývoje vlastního genomu dochází k tomu, že se druhy začnou takzvaně požírat mezi sebou. V závěrečné cyklu, v závěrečné fáze. A přesně tohleto postihuje teď bílou rasu, bílou civilizaci v takzvaném západním prostoru. Požírá se mezi sebou. Vedoucí vůdcové požírají vlastní obyvatelstvo, likvidují ho, ničí ho, zakazují svobodu slova, žádají spojence, aby zasáhli proti vlastnímu genomu, proti vlastním lidem, proti vlastnímu národu. To je něco neuvěřitelné. A někdo by řekl, po 30 letech přece už se nemůžou vracet nějaké procesy, že někdo rozhoduje o tom, co se může napsat, co se může publikovat, co se může říct. Že přece jsme se posunuli někam dál po 30 letech. A podívejte se, neposunuli jsme se nejenom někam, ale naopak.
probíhá reverzní proces návratu ještě k větší despoci a diktatuře, než která byla v dobách toho nejtvrdšího budování uvědomělého socialismu a komunismu. Mnohem tvrdší. Vezměte si, jakým způsobem fungovaly takzvané organizace, jako byl Pionýr, Jiskry, Socialistický svaz mládeže, to znamená práce s mládeží. Komunisté se snažili vychovávat nového člověka k budování vlasti a socialismu. To byla ta hesla, která visela vždycky ve školách. Buduj vlast, posílíš mír. A jejich podobné iterace, variace tady toho hesla tak podobně. Ano, protože cílem toho bývalého režimu bylo vychovávat národ ve vztahu k funkci socialistické společnosti jako budování tohoto národa a jeho ochraně. To znamená to, co bychom dneska našli, nazvali národním pro národním ukotvení. To je absurdní. Komunisté budovali národní stát. To je překvapení. No. A tohle to nedojde mnoha lidem. Mnoho lidí si to neuvědomí, nepřipustí. Ale nikdy se nestalo, aby v těch Jiskrách, aby v tom Pionýru, nebo v SSM, aby režim, tehdejší režim, aby očkoval děti proti vlastním rodičům. Nikdy se nestalo, aby režim zaváděl inkluzi do škol a degeneroval a zpomaloval výuku a znalosti, řekněme, průměrných studentů toho všelidového průměru na jejich úkor, aby takzvaně bylo pomoženo zaostalým, nekomunikativním, duševně a mentálně zaostalým dětem, což ještě je ten lepší případ, a daleko horší případ je sociálně nevychovaný dět. Samozřejmě, že takzvaných cikánů z romského etnika. Jistě, všichni vědí, či kým byly naplněny takzvané zvláštní školy. Takže tohleto bývalý režim nikdy nedovolil, protože věděl, co by se stalo. Věděl, že by ta společnost začala degenerovat. Že by začala zaostávat ve vzdělanosti, ve výchově a že by to škodilo. To znamená, ti komunisti odstraňovali věci, které by ohrožovaly bezpečnost budování onoho socialistického národa, socialistické vlasti. To znamená, co by takzvaně poškozovalo. Takže neprováděli tyto induktivní autogenocidní procesy, ale probíhají po roce 89. A jak je to možné? Kde se to vzalo? Odkud to přišlo? To najednou Češi začali likvidovat si svůj vlastní národ a vlastní vzdělání, vlastní školství skrze první prioritu? No to přece ne. To přišlo od někoho jiného. To přišlo od neziskových organizací, přišlo to od lidí napojených na zednářské lože, přišlo to od takzvaných globalistů, o kterých dnes víme a doufám, že to všichni vědí, je procesem takzvaného světového sionistického řízení. To znamená, je to proces, kdy sionisté likvidují jednotlivé národy. Naprosto tvrdě, naprosto nelítostně a nemají s gojskými národy naprosto žádné slitování. Proto to může připadat nezaujatému pozorovateli jako autogenocidní proces, který probíhá mezi vlastními občany jakoby samovolně. Ale to není samovolnost. Ti, kteří provádějí genocidu vlastního obyvatelstva, to znamená ti, kteří mají takzvaně v rukách proces řízení, tak ti k tomu byli vychováni. V onom sfašizovaném polistopadovém školství, to znamená likvidace svobod, prosazování brutálního neoliberalismu. Kdo nemiluje Havla,
tak je proruská svině, proruský hajzl a musí být, já nevím, zlikvidován, musí být umlčen. To znamená fašistické procesy. Ten, kdo nenechává, já nevím, dítě, aby si určovalo o vlastním pohlaví, tak je homofob. Okamžitě dostane nálep. No ale k čemu vede potom taková výchova v těch školách, ze kterého potom vycházejí dospělí lidé, kteří se sami stávají vychovateli v tom školství? K čemu to vede? No k naprostému rozvratu národ. A co je v důsledku potom? Oni je výsledku. No, že se bude říkat, to ne Sioniste, to ne Dům Sion, to bílí lidé mezi sebou, se zlikvidoval, se bude říkat. Už na věky. V tom je nebezpečný ten proces, že tato autogenocida je součástí takzvané války o moc, světovou vládu mezi Židy a Židy, tedy mezi sionisty a mezi etnickými. A jednotlivé národy gojů budou vymazány. Budou jednak zdegenerovány a budou zároveň i geneticky a etnicky promíchány s jinými rasami v rámci migrace z méně rozvinutých a méně inteligenčně rozvinutých světových stran, světových zemí a světa díl. To je ten plán uchopení světové vlády. Protože otázka zase kontrolní, ale je možné, aby pes nebo skupina psů vládla obrovské smečce vlků s velkými obrovskými zuby. Je možné, aby vládla skupině tygrů, lvů, silných zvířat, silných šelem. No není to možné. Nikdy to není možné. Protože ta skupina, ta smečka psů, která chce uchopit světovou vládu, je není schopná nikdy porazit. Nikdy. A není schopná jim vládnout. Ale jestliže dokáže skorumpovat některé lvy, ovládnout některé lvy, odplatit některé lvy, vychovat některá lvíčata, malé tygry, štěňata, aby místo politiky lvů, politiky tygrů a politiky velkých šelem prosazovali politiku psíků. V tom okamžiku začíná genocida všech lvů, všech tygrů a všech velkých šelem mezi sebou. Po nějaké době, na základě zákonu času, budou psi vládnout naprosto schromlým, zženštilým, zdegenerovaným, tupým lvům a tupým bezzubým tygrům. Takhle fungují sionistické procesy řízení na uchopení světové vlády. Ten sionista nikdy nepůjde do boje otevřeně. Nikdy. Za žádné okolnosti. Nečekejte, že někde uvidíte sionisty se zbraněmi, jak střílí někdo. To nikdy neuvidíte nikde na světě. Uvidíte v Izraeli procesy, kde vojáci IDF občas střílí nějaké granáty, nějaké slzné granáty, kde gumové projektily a tak dále, ale nikde neuvidíte otevřeně armády sionistů, že by někde někoho stříleli a prosazovali si vlastníma rukama nějaké své procesy řízení. Vždycky na to mají někoho. Mají na to amerického prezidenta, mají na to jeho americkou armádu, mají na to jeho v uvozovkách americký FED, mají na to americký petrodolar, mají na to ruského prezidenta, mají na to evropské prezidenty, mají na to Evropskou unii, mají na to Evropský parlament, mají na to jednotlivé poslanecké sněmy jednotlivých zemí v Evropě a dalších takzvaně západních zemích. To jsou všechno nástroje, kterými oni prosazují svoje koncepty řízení. Nikdy je neuvidíte napřímo.
Nikdy, nikdy je neuvidíte se zbraní v ruce. Nikdy je neuvidíte s nožem od krve v ruce. Nikdy. Za žádných okolností. Ruce a krev a ruce od krve budou mít vždycky jenom gojové. Gojští vojáci, gojské národy, budou to vždycky jenom za všech okolností, jenom lidé, kteří nemají s nimi de facto vůbec nic společné. To znamená, ve chvíli, kdy vlastní poslanci, kteří jsou indoktrinovaní, začínají žádat cizí moc o zákrok proti vlastním občanům, tak vidíte právě ty bývalé silné lvy, ty silné tygry, jakým způsobem žádají jiné silné strany o pomoc v likvidaci vlastních soukmenovců, vlastních lvů, vlastních tygrů, vlastních členů svého národa. V zájmu toho, aby došlo k likvidaci celých velkých smeček. Rovná se celý národ. Proto bychom tady to mohli uzavřít ještě tím hlavním a znovu to ještě jednou zopakovat, protože opakování je matka moudrosti. Doufám, že už je všem jasné, proč migraci do Evropy, všechny neziskovky, které platí, lodě, které vozí přes Středozemní moře z Líbie do Itálie a do Řecka, uprchlíky, proč všechny ty neziskovky jsou placené z peněz židovských bank, židovských organizací. Proč tady v Německu na židovské organizace, na organizace, jako je Konrad Adenauer Stiftung, na organizace, jako je George Soros, Open Society, proč financují všechny neziskovky v Evropě, které podporují a podněcují a zajišťují migraci cizích migrantů do prostoru Evropy. Proč to nejsou arabské neziskovky, když jsou to tedy Arabové, kteří přicházejí do Evropy? Proč to nejsou nějaké muslimské nadace? Proč jsou to všechno nadace George Soroshe? Jehož peníze pocházejí od Rothschildovy banky. Proč jsou to židovské peníze? Říkejme raději sionistické, to přesnější. Sionistické peníze. Proč je to tolerováno v Evropské unii? Proč celá Evropská unie hledá cesty, jak vnutit jednotlivým národům přerozdělovací kvóty na import těchto cizinců, těchto migrantů, které přivážejí tyto neziskovky do Evropy? Proč vlastní politici jdou proti vlastním národu? Proč jdou proti vlastnímu lidu? Proč se snaží naimportovat cizí etnikum do vlastních životních prostorů svých lidí? Kde se to v nich bere? Těch politici. No, protože byli tak k tomu vychováni. Mají své řízení, jsou v roli ordnerů, přijímají příkazy ze zahraničí, dostávají za to zaplaceno, zkrátka podílejí se na vlastní genocidě vlastního národa a vlastní národ. Tohleto je ten hlavní fenomén, který vlastně se kterým se teď setkáváme. To znamená, po 30 letech je ten proces už tak daleko, je tak za horizontem, že už nikomu nepřijde nenormální, že do funkcí starostů jsou voleni komedianti a prostě šílenci a blázni, kteří mají de facto sílu rozpoutat diplomatickou válku s jadernou velmocí. A nikdo se nemůže divit, proč nikdo mu v tom nebrání. Nikdo z poslanců mu v tom nebrání, nikdo z vládních orgánů mu v tom nebrání. Nikdo se nesnaží to blokovat. To znamená pasivita státních orgánů, pasivita, neschopnost bránit své zájmy, svůj vlastní životní prostor,
A to je jaký proces? Opět je to proces, který jsme viděli v Calhounově experimentu. Neschopnost bránit svůj život prostor. To znamená, není to kvůli tomu, že někdo by byl nemocný, ale je to kvůli tomu, že je to objektivní proces a lidé už nemají zájem bránit svůj životní prostor. Najednou to zmizelo. Tohleto je velmi složité na pochopení pro někoho, kdo nás poslouchá poprvé. Mnoho lidí, kteří nás poslouchají pravidelně, tak vědí, jak daleko už tento proces zašel. To znamená, to je objektivní proces behaviorální genocidy. A my se snažíme na té alternativě vlastně jenom dělat záchranářské práce v tom spáleništi národních hodnot. To znamená oslovovat lidi, kteří přežívají v tomto prostoru, kteří nepodlehli tady těm procesům, a snažíme se je motivovat, aby pokračovali ve své práci, motivovat k tomu, aby nepodléhali bez naději, aby dál ve svém životním prostoru minimálně v okruhu své rodiny, aby působili pro národní, aby ochraňovali národní zájem, aby budovali a ukotvovali ve svých potomcích, ve svých dětech a vnoučatech pro národní ukotvení, protože v té škole to ty děti nenajdou. Tam to nedostanou. Tam dostanou něco úplně jiné. Takže tohleto je úloha alternativy. A ti poslanci to vědí. Ti poslanci se nebojí nějakých článků, nějakých pořadů, že někdo třeba, já nevím, tady někde vyskočí na pomník a nechce, aby byl maršál Koněv odstěhován, nebo tuhle, že já nevím, někdo někdy něco namaluje a hned je okolo toho spousta křiku. To jim ani nevadí. Jim vadí posilování vnitřního odboje. Ne toho nějakého násilného odboje, ale toho ideologického a ideového odboje ve společnosti. Lidé přestávají věřit principům a prvkům takzvaného evropského neoliberalismu. A pro ně to představuje obrovské nebezpečí, obrovskou hrozbu, protože oni si na neoliberalismu a na rozvracení národů postavili své kariéry, své biznesy. Jsou tak vychováni všech těch Rothschildových školách, všech těch globalistických školách, všichni ti ordneři, kteří nic vlastně nechápou a jenom čekají, co jim poche řekne, že mají říct, nebo co někde někdo posune za informace. To znamená, že v této situaci oni se bojí zkrátka sjednocování lidí, kteří budou odporovat hlubší integraci nejenom České republiky, ale jednotlivých států do hlubších integrálních globalistických celků, které se chystají. Ať už je to nová Evropa, nebo je to chystaný plán Američanů, nebo říkejme raději amerických neokonů, takzvané Trojmoří, to už je jedno, který z těch globálních konceptů to bude. Ale nikde není dovoleno, aby alternativa a lidé, kteří začínají být alternativou oslovování více a více, aby začali vytvářet nějaký pevný názorový blok, který začne rezonovat na společnosti. To znamená, alternativa získává sílu, získává vliv, přináší informace, které mainstream nepřináší a nesmí přinášet. Platí generální zákaz na některé informace. Co je samozřejmě, protože všechno, co probíhá, je jenom s jedním jediným cílem. To znamená likvidace států, jednotlivých států v Evropě. Jejich úplné rozložení politického systému řízení, kultury, jednotlivých sociálních bezpečnostních systémů, systému obrany, všechno úplně rozložit. Aby ty státy v tom rozmixovaném stavu, v tom mixéru, kdy už budou k nepoznání jednotlivé národní státy, aby se z nich snadno dala upéct globalizovaná a foremná bábovka. Protože dokud nebudou ty státy rozmixované a zničené, nelze je sformovat do nějakého nového úspěchu.
Proto probíhají procesy na likvidaci národního ukotvení na všech úrovních společnosti. Mediální, finanční, ekonomické, sociální, bezpečnosti. Na všech těchto úrovních dochází k likvidaci a rozkladu národního státu. Proto se nemůžete divit, že se nedaří uzavírat obchodní zakázky v Moskvě, respektive v Rusku, když o týden dříve to premiér republiky sabotuje v Kyjevě. To je objektivní proces. A můžeme se na to dívat jako na něco, co je nějakou minelou někde někoho, kdo neviděl, co dělá. Ne, tak to bylo určené. To znamená odstřihávání České republiky od dobrých vztahů s Ruskem, ničení vztahů s Čínou. Další věc. Proč myslíte, že pan Kubera, šéf parlamentu, teď chce udělat tu provokaci po Vánocích na nebo po Novém roce a chce jet na Tajvan? Jako oficiální zástupce České republiky v roli předsedy Senátu na Tajvan. Chce tím, co s tím chce dokázat? No chce rozbít a rozmlátit vztahy, ekonomické vztahy České republiky s Čínou. Pro boha. To je jediný cíl. No co dělají houby na pražském magistrátu? No co dělají? No vypověděli partnerskou smlouvu s Pekingem. To znamená rozbití vztahu mezi dvěma městy. Teď to ještě navíc po novém roce posílí Ubera a rozbije ekonomické vztahy. Škoda, autoškoda alarmuje, že to může úplně zlikvidovat jejich plány na rozvoj v Číně. A jeho to nezajímá. On má úkol rozbít ekonomické vztahy Česka s Čínou. A to ten samý úkol má Babiš rozbít ekonomické vztahy Česka s Ruskem. On věděl moc dobře, že tam jede tento týden Tomanova delegace do Moskvy. A proto tam byly ty výroky od Babiše minulý týden. On měl za úkol od někoho prostě to zmařit, aby byly rozbité vztahy, aby se znovu zhoršily vztahy s Ruskem. A proč hned na to poté vyskočil Pavel Novotný a zase další provokace a další agrese proti Rusku? No úplně rozbit ty vztahy mezi Českou republikou a Ruskem. To je ten cíl. To znamená rozbit vztahy s Čínou, s Ruskem. No co to znamená? Jaký je to proces? No to je samozřejmě proces amerických neokonů. Celá vláda, celá Česká republika se stane americkým protektorátem. To je plán neokonů na vznik takzvaného Trojmoří. Máme to úplně před očima. Je to jasný proces. To samé probíhalo v Polsku před několika lety, kde docházelo k likvidaci obchodních smluv tehdejší vlády s Čínou a s Ruskem. To se pouze kopíruje do české politiky, pro boha. To jsou ty samé procesy, které probíhaly před několika lety v Polsku. Úplně ty samé. Likvidace obchodních vztahů s Ruskem, aby nezbylo vůbec nic. Ano, a potom už komu se teda vrhne Česká republika do náruče? No, americkým partnerům, neokonům. No a potom, kdo se může divit tomu, že poslanci s výjimkou SPD, KSČM píšou americkým partnerům dopis, pomožte nám proti té ruské propagandě, pomožte nám blokovat naše české občany, aby nemohli psát, co se nám nehodí. Takže to je objektivní proces. Je to plán, jakým způsobem neokoně chtějí vytvořit blok Trojmoří v Evropě. Protože vědí, co se chystá. Vědí, že znají procesy, nejsou tupí. Vědí, že Berlín a Paříž podepsali v únoru, v lednu, podepsali Achenu smlouvu, Achenskou smlouvu o integraci, počátku integrace nové Evropy a o vytvoření evropské armády. On o tom pořád hovoří, Macron. No a Američané vědí, že to bude realizováno. No a oni v tom nezůstanou sami.
jak tady Německo, tak i Francie, to oni přiberou další, to znamená nová Evropa. No Američané nečekají, až bude hotovo, to znamená, chtějí vytvořit protiblok. Blok proti Berlínu a blok proti Paříži. Zkrátka, takzvaně naháčkovat Českou republiku do projektu Trojmoří. To znamená rozmístění amerických raket středního doletu. To se také plánuje. To od roku 2022. Oni chtějí vlastně v podstatě jako zahájit nějaká jednání o takzvané, oni tomu říkají, balistická bezpečnost střední Evropy. Balistická bezpečnost, takový eufemistický název. Je to zatím pracovní dokument generálního štábu. Jsme to dostali do redakce. Děkujeme. Jo. To je jenom takový nějaký nástřel. No ale ano, oni chtějí rozmístit jako rakety, americké rakety na českém území. No. Výhledově musí lidi zpracovat nejdřív. Jak je zpracují? No, že vykreslí ruskou hrozbu. Že ruský idiot, ruský idiot. Všichni se bojte, ruský idiot. No a lidé budou vyplašení a Novotní budou volat do zbraně, všichni starostové a najednou všichni začnou hajlovat a začnou říkat, my potřebujeme americké rakety. Více amerických raket. Chceme základny. No, koncem to bylo 2007, 2008 základna v Brdech. Tehdy to ještě nevyšlo. Tehdy ještě nebyly ty procesy připravené. Nebyla vytvořená krize na Ukrajině. Ruský medvěd ještě neměl tu nasazenou psí hlavu. To znamená, ještě to nešlo, ještě to tehdy neprošlo v České republice. A já vám garantuju, že v dnešní době už to projde bez problémů. Pokud takzvaní američní partneři nasadí velkou, projde to naprosto hladce a nebudou se nikoho ptát. Tentokrát už ne. Žádných starostů se nebudou ptát, jestli s tím souhlasí nebo ne. Teď už ne. Je jiná situace. To znamená, ve chvíli, kdy vlastní poslanci žádají cizí moc o zásah proti vlastním občanům na svobodu slova, proti svobodě slova, a ve chvíli, kdy premiér likviduje obchodní dohody svého vlastního partnera, ministra, při cestě do Ruska, no tak v tom okamžiku můžeme říkat, že je de facto vymalován, je hotovo. To znamená, ty procesy jsou dané, lidé tomu nebrání, lidé volí tyto lidi, lidé chodí ve statisícových počtech na demonstrace, které vyzývají proti něčemu, někde proti někomu. A to je jedno, že to je proti Babišovi a proti Marii Benešové, to je úplně jedno. Oni tyhle ty procesy zkrátka dokážou nastavit tak, že Babiš jim začne prostě zubat z ruku. To znamená Ukrajina, aby šel na stranu Ukrajiny a Babiš půjde na stranu Ukrajiny. Že je to žádoucí od amerických pánů, amerických páníčků, takže ano, na stranu Ukrajiny. Proti Rusku. A to, že to poškodí české zájmy, no ty jsou až na druhém místě ty české zájmy. Že nebudou mít české fabriky, Zetor, že nevyveze traktory do Ruska. No koho to zajímá? On řekne, to Babiše to nezajímá. To nejsou jeho podniky. To zajímá ty lidi, co jsou tam zaměstnanci. To je to zajímá, ale chápe. No. Takhle bychom to mohli probírat do nekonečna. Probrali jsme tady to téma celou hodinu. Máme 20.01, musíme si dát přestávku nějakých 6-7 minut, Vítku, a v druhé hodině se pustíme do všech zbývajících témat. Jo? Jasně, VK, určitě máme 4 témata, probrali jsme 2, máme jich dohromady 6, takže tě poprosím tak zhruba 1/4 hodiny na každé téma, uvidíme, jestli to zmákneme. Pokud ne, tak se třeba někdo zeptá v té třetí hodině, která vždy je vyhrazená vám, milí posluchači. Takže šéf zpravodajského internetního portálu Ironet.cz, pan VK, je naším hostem jako tradičně každý pátek od 19 do 22 hodin. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a Martin Marcikán ze studia Kadaň. Dáme si písničku, Martine, potom budeme pokračovat dál. Ano, ano, 7 minutek nachystáno, jdeme na to. Dobře, dobře, je to vaše. Za žalobou na Miloše Jakeše, Lubomíra Štrougala a Vratislava Vajnara stojí německá prokuratura, která po 2 letech zjistila, že nemůže stíhat bývalé členy československé vlády před německými soudy. Trestní stíhání tudíž zahájila česká policie na podnět úřadu dokumentace a vyšetřování zločinu komunismu, i když se ve skutečnosti jedná o německou žalobu kvůli 4 usmrceným občanům bývalé NDR.
jejichž pozůstalí chtějí po České republice odškodnění v desítkách milionů eur. Takže VK, můžeme prohlásit, já to zkrátím, že tady vůbec nejde o žádnou spravedlnost, ale jde tady prostě o prachy, o peníze vymáhané německými pozůstalými a jejich dětmi. Co nám to jenom připomíná, že? No samozřejmě, protože když žádají třeba o nějakou satisfakci čeští občané nebo slovenští, kteří třeba přišli o nějakého příbuzného nebo člena rodiny někde na státní hranici, že prostě vnikl do vojenského střeženého pásma, protože pohraničí a hraniční čára byla vojenským prostorem, který na západní linii takzvaného západního okruhu vojenského, pod který spadaly západní hranice, odděloval dvě obrovské mohutné vojenské bloky. Západní hranice oddělovala Varšavskou smlouvu a Severoatlantickou alianci. To nebyla žádná mírová civilní hranice, přes kterou by se mohlo trajdat a chodit sem a tam. To byla válečná zóna, která z obou stran byla zaminovaná. Z obou stran mířily rakety, z obou stran byly nachystány milionové armády. To znamená, to, co teď předvádí tady německá prokuratura, je de facto zase znovu to, co předvádí Pavel Novotný v roli starosty Prahy Řepory. Relativizace minulosti, relativizace dějných událostí a přepisování děje. To znamená, oni nemohli za posledních 30 let zlikvidovat nějaký, řekněme, politický etos, který byl stále ukotvený. Oni věděli, že nemůžou zaútočit na vládu, která prosazovala budování socialismu v bývalém Československu. Pronárodní ukotvení socialistické, spolupráce socialistických národů a tak dále. Nemohli na ně zaútočit. A teď se něco změnilo. Co se změnilo? Uběhlo 30 let. Je to nějaké výročí. No, 30 let. A co tak najednou? Co se stalo? No, dámy a pánové, nazrál totiž čas. Princip sadu. A princip sadu a sklizně. To znamená, má to souvislost s tou demonstrací na té Letné. Má to souvislost s volbami šašků do čel a do vedoucích úloh radnic, ale i prezidentských postů, má to hodně společného s demonstracemi milionu chvilek. Co to je ten faktor společný? No, moc řídící procesy a jejich, řekněme, nástrojů se chápou a ujímají nové generace všeho skupu. To znamená noví kádři, v uvozovkách kádři, mluvíme tady stále neustále o lidech, kteří nemají žádné životní zkušenosti, až to nejsou kádři, jsou to zasvěcenci také v mnoha případech, zasvěcenci, to znamená, pocházejí ze takzvaných zednářských loží, ale pozor, ti se nacházejí trochu v jiných procesech řízení. Jejich úkolem je management. Management politických stran a fungování politických stran zevnitř. To je úlohou většiny vlastně členů zednářských loží, kde se snaží ovlivňovat procesy v parlamentních stranách, v opozičních stranách, neparlamentních stranách, to znamená řídit silové procesy a mocenské procesy. Ale tady mluvíme o lidech, kdy v téhleté situaci nebo v tomto okamžiku jako je představováno nebo mluvíme o tom, že společnost je tady nastavená, to znamená, je v nějakém rozpoložení, ve kterém by za normálních okolností se vůbec nenacházel. Je schopná akceptovat odsunování pomníků osvoboditele. Je společnost schopná akceptovat myšlenku na postavení pomníku vlasovcům, kteří až do 6. května bojovali na straně nacistů. 6. května si to rozmysleli. A začali bojovat na druhé straně.
a bojovali v uniformách Wehrmachtu, s výzbrojí Wehrmachtu až do 6. května na straně Wehrmachtu. A jediným rozdílem bylo, že měli na kabátu nášivku ROA, Ruská osvobozenecká armáda. A rok 2019, 30 let od sametového podvodu, a když takzvaně pán Buda, kdyby radši nedal samozřejmě, a když pán Buda, jak příští rok, nebo podle toho dlouho, nebo jak bude ta socha dlouho trvat, než se vysochá a vytesá, tak uvidíme v Řeporích sochu na náměstí generála Vlasova v uniformě Wehrmachtu, s čepicí Wehrmachtu generála, a bude tam zhlížet na Řepory. A já si potom přečtu reakci mluvčího prezidenta a musím běžet na záchod se vyzvracet. Vidím výrok opět někoho, kdo není kádr. A nechci říkat to druhé označení. Aby někoho neurazil, protože považuji pana mluvčího za vysoce inteligentního a nechápu, proč publikuje takové s odpuštěním. No, taky zase nemůžu říkat. A musí přece vědět, k čemu to povede. Jestliže se budou akceptovat sochy Vlasovců, budou se akceptovat i jiné sochy jiných významných rodáků mnoha českých měst, které odmítly zrušit čestná občanství Heinrichu Himmlerovi, odmítly zrušit čestná občanství Konrádu Henleinovi, odmítli zrušit čestná občanství Adolfu Hitlerovi a všem tady těm kádrům. No, Göringovi odmítli zrušit občanství, čestné občanství. To znamená, že spousta českých měst, která jenom čeká na precedens. No a kdo to podporuje? No, přece německé reziskovky napojené na sudetoněmecký Landsmannschaft. Konrad Adenauer Stiftung. No, česko-německá deklarace. A všechny fondy, však jsme o tom psali článek. Ale ne jeden, mnoho článků. A někdo se diví, kde se to bere. No, to jsou souvislosti všechno. Jako mnoho lidí si myslí, proč píšeme ty články o těch neziskovkách, o těch sudeťácích, Vitikobund, všechny tyhle, ty však ty Vítku je znáš úplně z paměti, ty neziskovky. Jako někdo si myslí, že to píšeme jenom tak pro zajímavost. Jako, aby se, já nevím, zaplnil čas, nebo aby bylo co číst? Ne. Odhalujeme souvislosti, kdo má vliv na procesy řízení České republice. A proto se nemůžete divit, že právě uzrál čas. To znamená plod sadu. Systém sadu. Je čas sklizně. Vezmou kosáky, srpy, všechny tyhle ty nože a budou sklízet. Proto oni nemohli, než bylo uzráno na těch stromech. Logický proces. Nemohli jít po Miloši Jakešovi, generálním tajemníkovi, po představitelovi Československa. Nemohli jít po Lubomíru Štrukalovi. Nebylo uzráno. Teď už je. Po 30 letech. Jsou nové kády. Nastartovaly se nové procesy. Je možné úplně všechno. I nemožné. Na počkání. Jsou všeho schopní u moci viz Babiš a jeho výroky v Kyjevě. To znamená, uzral čas. Bude se útočit a bude se účtovat s vládci, bude se účtovat s představiteli naší vlastní vlasti, kteří budovali socialismus, kteří budovali ty v uvozovkách Havlem zprostě pomlouvané, označované králíkárny. To znamená panelák. Paneláky, které dneska v Praze jsou nedostatkovým zbožím kvůli spekulacím zbyty. Ty králíkárny dneska stojí 4-5 milionů po rekonstrukci na jižním městě.
kdyby ti komunisti nepostavili ty pity, tak čeští občané nemají kde bydlet. To je pravda, to je jediný fakt. A nejenom bydlet, realitky by neměly s čím kšeftovat. Neexistoval by trh s byty, kdyby ty komunisti to nepostavili tehdy. No a kdo to řídil? No to byla komunistická strana. A její představitelé ústředního výboru, to znamená Lubomír Štrougal, Miloš Jakeš, Vratislav Vajnar, jako ministr vnitra tehdejší, tak jsou jako budou, nebo měli by být někde na lavici nějakých obžalovaných za něco, co nemohli, a navíc, co nebylo trestné v té době. To znamená, hraniční prostor byl vojenským perimetrem se zakázaným vstupem a s cedulemi, dokonce dvoujazyčnými. Na německé hranici z vnitřní strany byly jazykem dvoujazyčným. No, verboten, tam prostě jako že zákaz vstupu. A všechno to bylo označené cedulama. To nikdo nemohl přehlédnout. No a kdo šel přes ty hranice a kdo šel přes vojenský perimetr, který odděloval dvě pozuby ozbrojené armády na obou stranách, no tak, když neuposlechl na výzvu, tak byl zastřelen. Protože kdo přechází vojenský perimetr v době studené války? No to není normální člověk, to je špion, kdo přelézá hranice. To je disident, možná někdo má nějaké informace, má za úkoly vynést Československo. A nebo se vrátit potom se zpátky přes tu hranici. To znamená, že k tomu, k čemu se podepsala tehdejší vláda Dubčekova v roce 68 o lidských právech ve smyslu, že žádný člověk nesmí mu být bráněno v opuštění země, kde se nachází. No, nikomu nebylo bráněno. Komu bylo bráněno? Kdokoliv chtěl, tak mohl požádat o vystěhování a po splnění zákonu. Ten zatím zákon zněl jasně, že musí vyplatit a splatit veškeré vzdělání, které dostal v úvozovkách zdarma. Jinak by to samozřejmě splatil pomocí vlastně pracovního jako práce během produktivního věku, znamená na daních a tak dále. Takhle by to splatil a ještě tam byla jedna podmínka, kterou chtěl vystěhování. Musel mě, a to byla podmínka pro vystěhování. Když jste se chtěli vystěhovat, museli jste mít dohodnuté zaměstnání v cizině, potvrzené zaměstnavat. To byla podmínka pro vystěhování. A tohle to mělo málo kdo. Všichni jako chtěli utíkat, ale nikdo neměl v cizině dojednané zaměstnání. Takže to byla další věc. No a kdyby někdo opravdu byl takzvaně na černé listině, jakože mohli být lidé samozřejmě na černé listině, tak měli ještě jednu možnost. Mohli požádat o azyl na kterékoliv ambasádě západní země v Praze. Mohli přijít na ambasádu požádat o azyl. To znamená, nějaký čas by na té ambasádě byli a velvyslanectví dané země by dojednalo s českou vládou podmínky vlastně vycestování na základě tedy nějaké dohody, ale čeští občané tady tu možnost vůbec nevyužívali. Tu využívali němečtí občané. Od léta 1989, když přijížděli z NDR do Československa, do Prahy, ve svých trabantech a tady v těch autech, Wartburg a tak dále, parkovali a zanechávali auta v pražských ulicích, to si pamatujete, a přelézali zeď západoněmecké ambasády a chtěli azyl. Takže Němci to věděli, jakým způsobem se legálně, zdůrazňuji, legálně dostat na západ, to znamená vniknutím nebo vchodem do cizí ambasády. V Německu to nešlo. V východně tedy. To bylo z toho důvodu, že Stasi kontrolovala v Berlíně vchody do velvyslanectví západních zemí. To měli jako enderáci, takhle bychom to řekli jako postaru, měli problém. Ale v Československu nikdo, žádná policie vstup cizích ambasád nehlídal. Tam nebyly žádné kordony československých policistů nebo tehdejších SMBáků. Takže
To jako nikomu nebránilo, ale přece vůbec tohle to nehraje roli, protože i kdyby to bylo tak, nebo by to bylo tak, tak jde o jednu zásadní věc. V té smlouvě, nebo v tom paktu mezinárodní z roku 68 je daná výluka, za jakých okolností není umožněno občanovi opuštění daného státu. Jedna z těch podmínek je, že to odporuje zákonům a zákonným předpisům. No a tím je to dané. To znamená, že ten pakt negarantoval automatické právo na opuštění země, že tak se někdo usmyslí a může si prostě přejít na jakémkoliv místě té hranice chce. To znamená, tohleto, co představuje vlastně jakoby úřad pro dokumentování vlastně komunismu nebo výzkumu nebo vyšetřování takzvaných zločinů komunismu, UDV, tak oni vlastně se snaží něco naroubovat na krk Miloše Jakeše, Lubomíra Štrukala a Ratislava Vajnara. Něco jako jim na krk prostě naroubovat, že za něco zodpovídali, za něco, co bylo špatné. Oni nezodpovídali za tu střelbu, ale prý zodpovídali za to, že o tom věděli, že se to dělo. To je něco neuvěřitelné. No ano, že se to dělo, vždyť to bylo dané zákonem. Zákonem o bezpečnosti, národní bezpečnosti. No to byl paragraf, kde byly stanovené pohraniční stráž, sbor národní bezpečnosti, zákon, takzvaný zákon o bezpečnosti, federální zákon. Tam to bylo dáno, že pod jaké velení spadá pohraniční a pohraniční pásmo, pod vojenské velení. Jaký status má hraniční čára vojenského území, vojenského prostoru. Hranice odděluje dvě armády, dva pakty ozbrojené, to znamená Varšavskou smlouvu a NATO. Tady v Německu mělo tehdy NATO, a vlastně ještě do dneška má, ale rakety už byly odsunuty, rakety Pershing mířily na Československo. To znamená, to byl válečný stav, ale byla to studená válka. Nebyla odstartována, ale stále se k ní schylovalo v jakémkoliv okamžiku. V tom to spočívalo. To znamená, neustálá připravenost na vypnutí války byla studená válka. A tyhle ty vlastně opatření na hranici teď jako někdo chce dávat za vinu bývalému generálnímu tajemníkovi, předsedovi vlády a bývalému ministrovi vnitra před rokem 80. Proč to oni dělají? No, dělají to kvůli tomu, že si chtějí otestovat, jestli česká politika a české soudy, jestli už jsou vařené. A pro co? No přece pro vznesení požadavku sudeckých Němců v plné šíři. Jestliže totiž tady to projde a na popud německé prokuratury skutečně proběhnou ty soudy s těmito třemi bývalými představiteli ČSSR, tak to bude signál, který bude znamenat, že české soudy jsou vařené. Je možné jim předložit požadavky sudeckých Němců na plné odpálení veškerých nárokových titulů, které mají. To je ta největší hrozba. Tohle je lakmusový papírek, který oni chtějí nejprve tedy vyzkoušet ty čtyři žaloby, protože o odškodnění žádají čtyři rodiny. Čtyři německé rodiny, které přišly o své blízké na západní hranici Československa před rokem 89, takže zatím je to jakoby pokusný balónek těch čtyř žalob. A jestli to projde, tak to znamená, že česká justice je takzvaně vařena. Je už připravená, už je možné jí začít ukolovat. To je to hlavní nebezpečí, to je ta hrozba. A proč? No je po 30 letech, už jsou u moci jiné kádry, jiné procesy řízení, to znamená, došlo k výměně soudců, přicházejí do soudů noví mladí soudci, kterým něco přelítne přes nos a jsou celý rozrušení, protože to neví, co to bylo, to znamená ty letanti, výmanti, to znamená to, co oni mají rádi, takzvaně neskušený soudce, něco se mu řekne a on tomu nerozumí. To je to nejlepší. To znamená, žádný starý kádr soudce, který soudil 40-50 let,
má zkušenosti, zná souvislosti. No ten nebude dávat ty rozsudky, který potřebují sudeťáci, Němci. Nebude nikdy dávat takové soudce, ale ti mladí, jo. Ti mladí soudci už, jo. Proto nastal čas sklizně v sadu. Po 30 letech. Já se jenom děsím, jak ta sklizeň bude vypadat. Kolik krve poteče. Nejenom na politické scéně, ale i, řekněme, na té linii historických dějinných procesů. Protože to není jenom přepisování historie s Koněvem a s Vlasovem a odstraňování, respektive stavění pomníku. Tohle to je souvislost, která se snaží de facto začít likvidovat a odsuzovat vlastní minulost a vlastní představitele státu, kteří se zasloužili o stát a kteří vybudovali ten stát, v jakém stavu dneska ten stát je. Přes 3 miliony lidí v České republice bydlí v bytech, které postavili komunisti. 3 miliony, tedy ne lidí, rodin, omlouvám se, rodin. 3 miliony rodin, to znamená, to je to něco neuvěřitelné. Kapet. To když si to rozdělíte, že jsou to dva jenom, tak to je 6 milionů lidí. To jsou neuvěřitelné. Tak jenom díky komunistům teď ti lidé bydli. A oni s nimi chtějí vést nějaké procesy, nějaké odsudky za něco. Za to, že budovali socialismus, za to, že bránili stát, za to, že bránili hranice před americkým imperialismem, před americkou agresí. No a bylo to hloubě. Proč to bylo hloubě patné? No, protože uběhlo 30 let a ty rakety budou v České republice za pár let nainstalovány. Už to nebudou Pershingy, budou to jiné, nové, americké rakety středního doletu, budou mířit na Rusko. Rusko v odvetě namíří rakety na přibližně 80 českých měst. Všechno budou rakety zhruba s megatunovými výkony na každé hlavici. No a to, no ano, příprava k válce, k termonukleární válce, jednoznačně. Proto administrátor, já nevím, jestli on o tom mluvil, ale on si staví bunkr, ještě z několika kolegy v Polsku, takže to má jako hobby nějaké, ale už staví asi 2 nebo 3 roky bunkr. Mají nějaké informace tohleto, takže já nevím, co když tak potom zeptejte v diskuzi. Já ještě nejsem takhle jako vyukaný, že bych tohleto, ale jako tohleto lidé, kteří jako mají informace, tak mají souvislost s opravdu, tak vědí, co se děje a co se čemu se chystá. Každopádně si všimněte, že to bunkry staví jiní lidé. Například bývalá manželka pana Tykače stavila obrovský bunkr v České republice, potom z toho nějak sešlo, měl to být jako nějaký podzemní hotel nebo něco, z nějakého důvodu z toho sešlo z některých věcí a že už je to dokonce i rozebráno a rozbouráno, že už si to někdo rozmyslel, ale já když třeba sleduju diskuze, tak vidím, že se staví bunkry v Grónsku, soukromé investiční společnosti ve skalách, ve skalním podloží, v Norsku se staví obrovské, jakoby, já bych neříkal hotely, to je moc nadnesené, ale ve skalních masivech jakési volty pro případ nějaké termonukleární války a kupují si to všechno nejbohatší lidé. Arabští šejkové v Norsku, bunkry si, no, jako, nemusí to být jenom jako ochrana před nějakým termonukleárním spadem, ale může to být třeba před, i ochrana před energetickým výkonem slunce. Před nějakou erupcí, která takzvaně zasype planetu tvrdým jaderným zářením. To samozřejmě jedna z možností. Každopádně to jsou jako souvislosti, které mají tady ten velký přesah, ale já jenom bych chtěl říct, že budování Československa je teď jakoby dáváno do té pozice,
že někdo za to nese vy. Za to, že Československo vůbec existovalo, za to, že budovalo stát, ze kterého dneska ten zkorumpovaný režim funguje. Že měl co v 90. letech roztunelovat, rozkrást důchodový fond, že všechno rozprodat, že bylo co rozkrádat. No tak všechno rozkradli, všechno rozebrali a teď chtějí co? Teď chtějí ještě odsoudit ty, kteří tomu šéfovali, tomu budování socialismu. Ještě chtějí odsoudit. Tohle to nejsou procesy pro národního ukotvení, to jsou samozřejmě sionistické procesy, protože národ by nikdy neměl odsuzovat vlastní budovatele. To je největší chucpe, ale národ už se nedokáže bránit těm procesům. To znamená, přijde BFO z Berlína a okamžitě a už to jede. Soudě často se postaví do pozoru, přišel BFO z Berlína, jdeme na to. No, nemůžete se potom divit, že lidé přestávají věřit režimu, že lidé dají alternativu. Ti, kteří to mají ještě takzvaně v hlavě v pořádku. No, už jich zase moc není, protože vyrůstají nové a nové generace a ty chtějí více raket, více Američanů, více angličtiny, méně češtiny, více zjednodušování, méně složitostí, jednodušší maturity, nesložitější maturity a tak dále, a tak dále. To znamená, to jsou všechno souvislosti, které do sebe zapadají. Nemáme na to zase tak plně tolik času, musíme se pustit do dalšího tématu, Vítku, takže já ti předávám slovo. Dobře, VK, pustíme se do dalšího tématu, protože když si načrtl ty souvislosti, které jsou bezesporu velmi zajímavé a jak si vkládají nás do další etapy našeho vysílání, do další fáze, protože se podíváme na politickou situaci v České republice, na novou šéfku TOP 09, protože nová šéfka TOP 09, Markéta Pekarová Adamová, si v Maroku nechala na levou paži vytetovat jména členů své rodiny, samozřejmě v arabštině. Tak daleko zatím nezašla žádná z evropských neoliberálních političek. Pekarová Adamová se tím zařadila do proudu evropských globalistických vůdkyň. Ve volbě předsedy TOP 09 se strana definitivně rozešla se šlechtickými rody, poté co Karel Schwarzenberg odmítl hlasovat pro usnesení na podporu Izraele. A odveta přišla okamžitě. Kníže Tomáš Černín byl poražen ženou s arabským nápisem na levé paži. Markéta Pekarová Adamová je dokonce i členkou Bakalova pražského Aspen institutu. Jak bychom mohli VK charakterizovat nový kabát TOP 09, který získala v podstatě i v rámci této přeměny, protože je to jeden střípek právě z pozice těch souvislostí, které si začal jaksi licitovat nebo vyčítávat, jmenovat. No, je to proces feminizace, to znamená proces me too, který probíhá ve Spojených státech, to znamená, ženy se dostávají do řídící role jednotlivých politických subjektů a kádru. K čemu to vede? No, k likvidaci politických stran samozřejmě, protože ta žena nedokáže tu stranu vést procesům, které jsou žádoucí. Ze stejného důvodu dali Terezu May do řízení vystupování procesu Velké Británie z Brexitu, protože věděli, že to nedokáže, to selže. Proto ji tam dali. To znamená, proces feminizace je globalistickým procesem likvidace řídících kádru a likvidace politických stran. To je věc, o které se už mluví delší dobu. Mluví o ní Paul Craig Roberts, mluví o ní i vlastně Alex Jones. To znamená, to je objektivní proces, znovu objektivní proces, protože všude vidíte upřednostňování, že možná vidíte ten proces v americkém Hollywoodu, v jeho tvorbě, kde do rolí, bývalých mužských rolí jsou teď dosazovány ženy. Ty snímky sklízí strašně negativní kritiku. Tržby v kinech jsou naprosto katastrofálně nízké, nikdo na to nechodí. Ten systém se tomu jako říká get woke, go broke. A je to ale objektivní proces, protože Hollywood se rozhodl, že v podstatě bude razit tady tu feminizační agendu, i když za cenu likvidace filmového průmyslu. Možná jste viděli tu odpornou sračku Terminator Dark Fate. To je na zvracení.
úplně zničili filmovou ságu, filmovou sérii. Respektive její restart, nebo to měl by nějaký restart, úplně vymazali původního hrdinu, z něho udělali mrtvolu. To znamená, pokud jste viděli všechny ty série, tak doufám teda, že tady teď nešířím nějaký spoiler, že jste to neviděli a abych vám to neprozrazoval. Ale John Connor ve skutečnosti nikdy nevyrostl, protože jako dítě byl zabitý Terminátorem. To znamená, oni v tom novém filmu úplně změnili dějovou linii a do hlavní role dali ženský. Jo, nejenom herečku jako jeho matky, ale i dalších ženských. A tohle to není o tom, že hlavní role ženské postavy by byla nějak a priori špatná. Špatný je film. To je ten problém. Jsou vynikající filmy, kde hlavní roli má žena. To je legendární filmová série Vetřelec, Lion, se Sigourney Weaver. To je etalon toho nejlepšího ženského hereckého výkonu, který existuje. A to je filmová sága z 80. let, to znamená, že oni, kdyby chtěli, oni umí natočit skutečnou filmovou paletu filmů, která je opravdu vysoce kvalitní, ale oni to nechtějí. Oni chtějí mermo moci rvát feministickou agendu a feministické étosy nejenom do filmové produkce, dokonce i do počítačových her, do různých YouTubeových kanálů a tak dále a tak dále. Tohle je totiž proces likvidace takzvané západní kultury hodnot, rámcových hodnot. Možná si pamatujete, že ještě jako zase to zní tak jako hodně staře, jo, stařecky, ale to snad ne, když se řekne za našich mladých časů, jo. Ale já to tedy omezím na tu dobu před rokem 89 nebo 90. Tehdy dětskými hrdiny, těmi filmovými, byli indiáni, byl to Rambo, byl to Sylvester Stallone, byl to Arnold Schwarzenegger a všechny prostě tady ty jako role tady těch siláků nebo tady těch odvážných bojovníků, to znamená takové to ukazování těch modelů, to znamená dobrodružství a nějaké síly nebo nějaké odvahy, takhle bych to asi nazval. A podívejte se, uběhlo 30 let. A co dneska produkuje Hollywood? Genderové a feminizační sračky, kde se dvě ženské baví mezi sebou, že se cítí genderově neukotvené a že by to měli si o tom popovídat a že by si měli dojít na kávu a jestli teda by se měli dohodnout s nějakou třetí kolegyní, která je přešitá z chlapa na ženskou. Takovéhle filmy teď vyrábí Hollywood. A proč? Z jakého důvodu? No, degenerace západní civilizace. Přeměna hodnot. Civilizační hodnot. I těch kultur, o čem jsem hovořil v první hodině. To znamená, dneska není hrdina nějaký Vinetu nebo nějaký Rambo s kulometem. Ne, dneska je hrdina nějaká kreslená postavička, nějaký transformer, nějaká prostě věc, která se skládá z auta, potom je z toho nějaká postava, takzvaná marvelovská tvorba. A to je jako ten vrchol toho umění. Dalším vrcholem nebo změnou a přeměnou je propagace okultismu před dětmi. Tenhle ten proces zahájila, mimochodem členka je na 21. stupni zasvěcení londýnské lože Glacier, nebo Ledovec, Kaylee, nebo Kay Rowlingová, autorka, no, toho s tou hulkou. Harryho Trumpla. No. Ano, Harryho Pottera. Harryho Pottera. To je filmová série, to je filmová série, která propaguje v dětech okultismus. Pokud vidíte tu sérii, to jsou horory.
To nejsou pohádky, jsou horory. Ona to zahájila. No, protože ona je zednářka na 21. stupni. No a okultní lože Glacier členem byl vlastně i Winston Churchill. No, on taky byl okultista samozřejmě. Oni vyvolávali pála za války, aby jim pomohl vlastně bránit Anglii. No a potom to odnesl samozřejmě rakovinu, protože přikládali FL Cown vlastně na břicho a tohleto. No, okultní praktika samozřejmě. Velmi nebezpečný. Obrovsky nebezpečný. A proto v těch dětech se pěstují vlastně tyhle ty posunuté hodnoty, hodnotové rámce. A ať už je to tady ten okultismus nebo propagace okultismu, tak na straně druhé jsou to jakoby feminizační proces. No a kde zase vidíme tu podobu, tu paralelu? No zase v Calhounově experimentu s bílými myšmi ve třetí fázi, kde se vytváří skupiny jednotlivců, ze kterých vyrůstají takzvaní šamponci. To znamená, starají se jenom o svoji krásu, o svůj vzhled, o svoji jinakost, ale jsou neplodní, jsou sterilní a jsou hloupí. Podprůměrně inteligentní. No a to je samozřejmě proces, který můžeme přesně ukázat na některé skupiny mládeže, na některé skupiny, řekněme, ve společnosti, které přesně splňují tady ty parametry, tady ty popisy. To znamená genetická jakoby variace, která vede k úpadku jednotlivých národů ve společnosti. A tyhle ty filmy a tady ta tvorba to vlastně jakoby saturuje, nebo spíš, já bych řekl, urychluje formu jakési katalýzy, která má za úkol de facto urychlit tyto procesy úpadku jednotlivých národů. Takže já se na to dívám jako tady z toho pohledu a jak říkám, máme strašně málo času, musíme se pustit do dalšího tématu, Vítku, takže máme 20:50, takže já ti předám slovo. Já myslím, že ještě v DK zvládneme jedno poslední kratší téma, okomentujeme a myslím, že to tak bude celistvě ukončovat tu naší druhou hodinu pátečního pořadu, protože redaktorka Deníku N Petra Procházková se svým fyzickým útokem na reportéra Sputniku Vladimíra Frantu dopustila výtržnictví a předsudečné nenávisti vůči osobě s jiným přesvědčením. A názory? Soudí podle svého názoru policista. Násilí redaktorky našlo pochopení u bývalého spolupracovníka STB a rovněž u režiséra Pelíšků. Podporu násilí vyjádřili Aleksandr Mitrofanov, Pavel Šefr a nebo například Jindřich Šídlo. Když kulturní a havlistické frontě dojdou argumenty, přichází ke slovu facky a předsudečná nenávist. Ten konflikt jsme každý viděli, nebudeme ani tak rozebírat, co se tam stalo, ale zajímavá je ta dohra. A ty reakce, myslíš, VK, že se média standardního středního proudu, hlavního proudu, dostávají do krize, do bezvýchodné situace, do slepé uličky, jsou bezradní, jsou vzteklí, hodně vzteklí, navstekaní, že lidé stále více inklinují ke zpravodajské alternativě a tak začíná vyvěrat ten, nebo ta jejich latentní agresivita těch kruhů, kteří prostě cítí ti novináři, že na ně lidé začínají stále více kašlat, že už nejsou těmi morálními autoritami, kterými fakticky nikdy nebyli, tak už prostě nemají co ztratit a přicházejí na řadu facky a ještě jejich v podstatě verbální podpora. No samozřejmě, protože jim začínají docházet nejenom peníze, ale především trpělivost. Protože oni dlouho bojují proti takzvané alternativě, snaží se jakoby stále říkat, že podívejte se, dezinformace, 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 věřte jenom nám, protože my jsme přece ta seriózní média a tak dále, ale lidé na to už neslyší a tohle to vyvolává agresivitu. Proč? No, protože ty redakce samozřejmě vidí, že ať už se jedná třeba o různá předplatná, nebo, to znamená, kolik mají odběratelů, kolik mají předplatitelů, jakou mají čtenost. Oni tohle to všechno vidí a oni zjišťují, že ten proces není progresivní, ten proces je degresivní. To znamená, je to horší a horší, méně a méně a méně čtenářů, méně a méně a méně vlivu
na veřejné mínění. A samozřejmě z toho vyplývají potom různé skepse a různé deprese, které vedou k různým výrokům. A v nějaké chvíli zkrátka těmhle těm lidem přepne a místo argumentů začnou ty své domnělé protivníky fackovat. To znamená, Sputnik nemusí dělat vůbec nic. Sputnik zkrátka informuje o tom, co se stalo tam a tam, necenzuruje nic a oni píšou, takhle napíšou, ale takhle nefungují tady ta v uvozovkách tradiční média. Takhle nefungují ony servery a ona média, která nemají za úkol informovat, ale mají razit politickou agendu, která je hlavní objednávkou u těchto mainstreamových médií. Proto i mnozí čtenáři, třeba i dnes CZ, si všímají, že se tam objevují články proti Donaldu Trumpovi pravidelně, s železnou pravidelností aspoň jeden antitrumpovský článek denně. Aspoň jeden. Proč? No je to součástí agendy. To znamená, agenda je šířena proti někomu. Agenda. Proti lidé to cítí. Ty to vycítí. Oni tam zavedli teď tu sekci prémium placených článků, to zavedli u všech Babišových médií, na Mladé frontě, na iDnes, na Lidovkách, to zavedli placený prémium. A víte, co je zajímavé? Víte, co je pod těma prémium článkama? Tam jsou napsané články, které jsou psané stylem alternativy. Protože ty články táhnou. Jsou to takové ty články, které se zabývají věcma, kterýma se zabývá alternativy. Ne samozřejmě všechny, ale hodně z nich se tam podívejte pod tím prémium. Jsou články de facto psané tím takovým tím stylem lehce do alternativy. Takže myslíte si, že proč oni to dělají? No, protože jim to táhne. To jsou informace, za které dokonce oni si nechají platit, protože to jim táhne peníze. A ty věci, které takzvaně mají programovat agendově, tak ty jsou zadarmo. Protože za ty platí někdo jiný. Objednavatel agendové zakázky. Takže ty můžou být zdarma, ale ta kvalita, ta je tam placená pod prýmy. To je chucpe. To je takové to kulaté chucpátko, pěkně zabalené mašličkou, rozbalte si ho za malý poplatek. Jo, takhle. Fackování novinářů je znakem a symbolem naprostého zoufalství, kdy oni už neví, kudy kam. To znamená, kdyby byli na koni, kdyby vyhrávali, no tak budou v pohodě, nebudou nikoho fackovat. Fackování přichází ve chvíli, kdy už nikdo neví, kudy kam. A dámy a pánové, pozor, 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 velká souvislost a velký přesah. A komu myslíte, že ta média si stěžují? No přece poslancům demobloku, všech těch pirátů, všech těch ODS, všech těch takzvaně demokraticky ukotvených stran, no na tom si třeba stěžují Babišovi a dalším. Nestěžují si rozhodně SPD nebo komunistům samozřejmě, ti jsou vyloučeni, ale stěžují si tady těm, no a co udělají poslanci? Jakým způsobem my pomůžeme těm ubohým mainstreamovým médiím, aby měli zase tu důvěru a ten počet čtenářů, jako měli kdysi? No musíme nějak zablokovat ty alternativní servery, aby neměli takovej dosah. Jak to uděláme? No požádáme americké partnery. Obrátíme se na americký kongres a tajné služby Spojených států, aby zapůsobili na Google, Facebook a Twitter a aby začali mazat všechny profily všech proruských agentů, všech proruských spolupracovníků, všech proruských aktivistů a všech zpravodajských alternativních serverů, včetně samozřejmě k tomu. A proč? Protože to říká výroční zpráva BIS za rok 2018. To znamená, to je jedna souvislost. Jakmile padne facka od novinářky deníku N, tak okamžitě se zaktivizují poslanci a chtějí posílat dopisy do
do Spojených států, americkému kongresu, proti ruským médiím nebo pro ruský médiím v České republice. To znamená, to je obrovská rychlost. To zoufalství je tak hluboce zakotvené, že oni už neví kudy kam, a proto požádali americké partnery o zásah proti vlastním občanům. Je to samozřejmě proces na pomezí vlastně zrady, můžeme říct. Tohle to bude muset být důkladně prošetřeno, to budeme sledovat. Já už jsem stáhnul svodku toho hlasování, to je, myslím si, to ještě si prohlídnu, to mě bude zajímat, přesně si tam prohlídnou ty hlasy, ale tohle to jako překročili už opravdu tu nepřekročitelnou čáru. To znamená, ve chvíli, kdy voláte, kdy píšete zvací dopis, on to není zvací dopis, to je spíš dopis úkolovací do Spojených států ke svým americkým bratřím, aby zasáhli proti našim spoluobčanům. My, poslanci, vás žádáme, abyste zasáhli proti našim spoluobčanům, kteří píšou proti nám, proti neoliberálním hodnotám, proti transatlantickému souručenství, proti Evropské unii. Pomozte nám. No a američtí soudruzi se k tomu nějak postaví. Tak a nepřipomíná ti to ten zvací dopis, že ze 68. To je úplně stejná paralela. Jasně, ale to bylo něco jiného, protože to byla tehdy část komunistické strany, šla proti jiné části komunistické strany. To byla část ústředního výboru, která pozvala na základě zvacího dopisu z armády Varšavské smlouvy. A bylo to, a část ústředního výboru okolo Dubčeka byla proti. Ti o tom ani nevěděli. To znamená, to byl puč uvnitř, UV. Ale tohle to něco jiného. Tady to není puč. Tady to není vůbec puč. To je jednomyslné, ale kromě KSČM a SPD je to celosněmovní demokratické politické usnesení proti vlastnímu lidu. Ti dobytkové přijali usnesení proti vlastnímu lidu. No a co to znamená? No to znamená, že to už nejsou poslanci, to jsou ordneři. To jsou loutky, které přijímají příkazy, povely, a když nemají povely, nevědí už jak dál, povely jsou vyčerpané, tak si nevědí rady a volají o pomoc páníčkovi na telefonu, respektive přes americké místodržitelství, jak já říkám, to znamená přes ambasádu v Praze, americkému kongresu. Proti vlastním občanům. A nějaká reakce. Očekával bych nějakou reakci. Že někdo to odsoudí. Nevím, jestli to odsoudil prezident Miloš Zeman, nebo mluvčí Panovčáček, jestli se k tomu vyjádřili, a tak dále, a tak dále. Ale když mluvíme o prezidentovi, tak mě zatrnulo, když jsem se díval na záznam toho včerejšího pořadu na Barandově, prezident s Jaromírem Soukupem, kde tam řekl, že ve vztahu k tomu minulému tématu, o kterém jsem hovořil, ve vztahu k těm lidem zastřeleným na československé hranici, tak Miloš Zeman řekl, že ti, jako kteří za to můžou, že si zaslouží jako potrestání. Jo? Za tady to. Za to, že někdo nelegálně vtrhl a vnikl do vojenského prostoru západního okruhu a chtěl přelézt perimetr k nepřátelské armádě, která měla namířené jaderné zbraně na Československu. A tenhle ten výrok Miloše Zemana je další, který jsem si zařadil do šuplíku chucpe, protože to není poprvé, co Miloš Zeman tohleto udělal. To bylo ten výrok s Kumanem Guaidem, kde ho pozval platantně úplně v té době na návštěvu České republiky. To byla další šílenost, ze které mě zatrnulo. Jako kdyby on také, no samozřejmě, protože proč? On je na 31. stupni. A Grenzlogie, to jsou lože vídeňská, pod kterou on spadá. To jsou Habsburko.
de facto Habsburkové, ale napojení na Rothschild. To je komplikovaná struktura. To nemáme čas o tom teď hovořit. Každopádně. Na něho působí nějaké tlaky a samozřejmě můžeme se dohadovat, jaké jsou to tlaky, ale tohleto já nepovažuji za jeho iniciativu, tohleto na něčí povel. Na něčí povel přicházejí tyhle ty naprosto nesmyslné, šílené výroky. Jak s tím Juanem Guaidem, který je zednář na 13. stupni Benjamin Franklin lože v New Yorku, tak najednou přišel signál a on ho podpořil a pozval na návštěvu České republiky. Proč? Protože on je zednář na 31. stupni. Pozval tedy svého podřízeného zednáře na návštěvu České republiky. I když k té návštěvě nedošlo, byl to signál, symbol. A teď, když on jako se vystavuje proti Miloši Jakešovi, nebo podporuje jako nějakou žalobu tady německé prokuratury, tak to zase může vycházet z nějakého tady toho takzvaně rytového poměru. Víte, tohleto by bylo na dlouhou analýzu i jeho spolupracovníků, kteří jsou okolo něho. Tam jsou taky nějací rotariáni, víme, že rotary klubu jsou okolo jako jeho poradci. Ale to by bylo na dlouhou diskuzi, na to nemáme čas. Takže já bych tady to ukončil. Máme 21:04, dáme si jednu krátkou přestávku, nějakých 5 minut a pustíme se do telefonických dotazů, co říkáš, Vítku. Fajn, určitě, VK. Budeme finišovat ve 3. hodině, takže dáme si přestávku, Martine, a potom pokračujeme dál, okay? Dobře, tak něco přes 4 minutky. Tak, dámy a pánové, jdeme to tady zkusit, zase všichni uslyšíme. Já tady vyzkouším i naše dva kolegy, zda tady budou slyšeti to vysílání. Uvidíme, zda tady jsou. Něco slyší. Jsme tady. Výborně. Já vás zdravím. Tak, vítejte, dámy a pánové, ve 3. hodince hovoru u Klábosnice, tradičně v pátek s Vítkem a s panem VK, šéfredaktorem to serveru aeronet.cz. A už máme tedy první hovor, takže já to jdu prubnout, jak se mi to celé povede. Svobodný vysílač, dobrý večer. Chtěl se zeptat, tenkrát jsem volal, to jednou, kam se stěhovat? Nakonec jsme se domluvili na tom, že stačí vychovávat pronárodně smýšlející děti, a tak jestli teďka z Ruska se bude namířeno 80 raket, tak pro koho to bude vychovávat tady ty děti? Když my teda nevíme, když teda se výsledka řeklo, že už se nás nebo ptát, jestli v Brdech ten radar bude a ten patriot, nebo tam dají jako jistá zvou ptát, tak asi nás taky nebo ptát, jestli se tam fouknou nebo ne do toho Ruska, že jo? Tak jako 80 raket na nás, no já nevím, tak nechám si to nějak přeložit, abych tomu porozuměl. Děkuji, poslouchám dál, nashledanou. Taky zdravíme, Romane, mějte se hezky. Tak, VK, co ty na to? Znovu, já chci říct jenom důležitou věc. Objektivním procesům nelze prostě nějakým způsobem jakoby reagovat tak, jako že prostě někam se budete stěhovat, protože na to nemáte peníze a prostředky. Já předpokládám, že nejste miliardáři, abyste si mohli koupit vlastní ostrov někde v jižním Pacifiku, daleko od chystaných termonukleárních úderů, případné válce, která by mohla vypuknout. Nemáte peníze na vybudování nějakých někde v Norsku nebo v Grónsku nějakých obrovských podzemních prostě bunkrů. To není jako, když se prostě někdo v úvozovkách bunkr kope někde pod zahradou jakoby něco na způsob nějakého bunkru, protože má třeba nějaké obavy. Tady mluvíme o obrovských miliardových investicích. Nejbohatší lidé se složí dohromady a vytvoří si prostě takový safe haven. Chci říct, že na to nemáte prostě peníze, abyste někam prostě utíkali. Já si myslím, že tady by se mělo říct něco jiného. To je vaše země a vy si ji musíte vzít. Ne, že si ji musíte vzít. Vy si ji nesmíte nechat vzít. To je ten vzkaz. To je ten hlavní vzkaz. Ten útěk je až ve chvíli, kdy prohrajete válku. Když je prohraná válka o národ, tak potom ano, potom je třeba zvažovat někde nějaký útěk. Ve chvíli, kdy zfašizované
skupiny lidí na vás začnou fyzicky útočit. Protože už bude takzvaně hotovo. No, to musíte si uvědomit, že jestliže 4 milionů lidí, kteří poslouchají člověka, který je navlíknutý v hnědý uniformě, v hnědé košili, v hnědých hrajtkách a řve, co si o nějakém svrhávání vlády, tak se díváte na určitou kopii Adolfa Hitlera. Rozdíl je v tom, že neměl v ruce Mein Kampf, ale Maxi Psafíka na Letné. To je jediný rozdíl. Protože už dneska nejsou kádry, jako byl třeba Adolf Hitler v době, byl považovaný za kádra, no tak dneska už kádry nejsou, dneska jsou tam už jenom diletanti, ale to neznamená, že jsou méně nebezpeční. To jsou všechno symboly. Proč myslíte, že tam v červenci, červnu, červen, to myslíte, jak byla první demonstrace na Letné, jak se tam pozvali Jáhna ze Sudet a Benjamin Roll ho tam uvedl. Vítáme tady mezi námi Jáhna ze Sudet. Ono, fanáře. Všechno programově připravené. Konrad Adenauer Stiftu. Nasunování německých procesů řízení. Němci chtějí soudit a pomocí české neziskovky a českého UDV chtějí soudit bývalé představitele československé vlády. Bývalé představitelé, to bylo jedno, že to byli komunisti. Budovali naši lidi. Budovali národ. Teď je chtějí soudit. Němci. No skrze proxy zase. České pohunky. Takže necháváte si brát zemi. Beru vám ji. Za pomoci vašich dětí. Ne třeba teda konkrétně vašich, ale obecně myšleno vašich dětí jako české nové populace, která vychází ze škol, která plní ta letenská náměstí a ty plány letenské. To je ono, to je ten proces. No a nelze utíkat před tímto procesem, dokud není dobojován. A na útěk, ano, na útěk potom, když bude konec války a prohraje se, tak potom ano. Potom kam? To znamená, potom bude těžké něco někde vybírat. Jedinou možností budou někde prostory v Rusku, protože Rusko bude pod jakousi ochranou těch, znovu říkám, židovských procesů, chabadu, to znamená pod kuratelou ruského systému řízení takzvané chasické Rusy, kde budou přežívat tedy některé zbytky takzvané západní civilizace pod jejich ochranou, ale to už jako není jako něco k nějakému juchání, protože to je přesně ten výsledek toho, že jednotlivé národy zahynou ve válce mezi Židy a Židy, to znamená ty zbytky gojských národů se přikloní na jednu stranu jako ochranu nebo na druhou stranu jako ochranu. Protože nemáte peníze na to, abyste si mohli jako ti nejbohatší budovat někde v žulových masivech norských skal podzemní města a podzemní haciendy. Takže to je úplně špatně položená otázka, kam utíkat. Nikam neutíkat. Nenechte si brát vlastní zem. Nedovolte, aby vaše děti volili takové nýmandy, jako je současný starosta Řeporyjí. Nedovolte, aby premiéři, aby jim bylo dovolováno, že svými výroky poškozují české ekonomické zájmy na různých návštěvách různých Kyjevů, tím, že útočí na Rusko. Tohle to by bylo těžké jako nějak rozebírat někomu, někam prostě radit, kam prostě utíkat. No samozřejmě to oni přímo, oni na to čekají, aby konečně všichni ti potížisti, všichni ti proruští aktivisté, aby konečně vypadli z té jejich zprivatizované, zglajšaltované, neokulturně zgretenizované republiky. Všichni, kteří nesouhlasí s Gretou, všichni, kteří nesouhlasí se Sluníčky, s Havlem, tak aby vypadli z té jejich republiky, z té jejich podtrhává. Takže to si nesmíte dovolit. To není jejich,
To je i vaše země. Nikdo vás nesmí vyhánět. Ale pozor, když jim to dovolíte, nedá se svítit. Když jim to dovolí. Když jim dovolíte, aby zvali migranty, aby jim dávali pobytová víza v desítkách tisíc každý rok, tak jim to dovoluje. Já nevím, jako, jak to dál prostě vysvětlovat. Že ano, můžete se sklonit, můžete říct ano, prohráli jsme, bereme rodinu a někam prostě zdrháme. Ale těch volných míst, které nebudou pod vlivem světového sionismu, bude méně a méně a méně a méně. V jedné chvíli už nebude kam utíkat. Všude bude globalizace. Úplně všude. A všude budou ty nemocné, rozvratné globalizační procesy likvidace národních států. Takže takhle bych to uzavřel, takhle bych na to odpověděl a pustíme se do dalšího dotazu. Já jenom doplním velmi stručně, že to je právě důvod, proč my jako svobodný vysílač, ačkoliv nám bylo doporučováno po zrušení našeho velkého kanálu s 19 tisíci odběrateli, abychom se přesunuli na YouTube nebo nějaké alternativní platformy, takže prostě musíme zůstat, protože je to stejně tak náš server, stejně tak naše platforma jako kohokoliv jiného, ať se jedná o Facebook anebo YouTube, tak prostě zůstáváme tam tvrdošíně, protože nemáme cejch a v podstatě není to žádná, řekněme, společenská diskvalifikace, názor. Jednoduše má názor nikdo ten, nikdo ten, je to naprosto normální a tak my máme právo říkat to, co si myslíme, stejně tak jako kdokoliv jiný a my zůstáváme na YouTube a i samozřejmě otvíráme VK.com a další sítě jako alternativní, ale primárně zůstáváme na těchto platformách. Je to důležité oslovovat další masy lidí, kteří jsou právě na těchto sítích. Takže to jenom bych chtěl vzkázat všem, co nám doporučoval, abychom se přesunuli nějaké alternativní platformy. To je stejné jako s tím utíkáním do jiné země. Prostě nebude jednoduše v určité době kam. Půjdeme na další posluchače. Ano, ano, jdem to zkusit, jestli někoho máme. Se na tom Dobrý večer, slyšíme se? Já vás slyším. U telefonu Milan, zdravím. Chtěl jsem jenom dodat, vy jste užili další téma, tak já jsem jenom chtěl se vrátit k těm fackám. Tak určitě, jestli jste zahledli na internetu, jste si vzpomněli nebo viděli video, kdy první facku dostal Vasky od pana Osuského na Slovensku a teďka druhou ve vlaku dostal Martin Daňo, to je i ta sama jakoby organizace Jean. Všechny posluchače mimochodem samozřejmě jakoby aj nabádám na to, ať se na to podívají, protože to je jedna z velkých organizací neboli i novinářských věcí, kde se dá pomoct a opravdu něco dělají a díky ním se mění zákony a tak dále, tak určitě se podívejte. A právě to, co se teď jakoby ukázalo s tím Sputnikem, tak je celkem sranda, že až došlo nějaký Sputnik, s tím nechci ho urážet nějakým způsobem, tak se najednou něco ukázalo, ale na Slovensku tady ty věci už probíhají ve velkém, jo, snaží se nějakým způsobem novináře a tak dále likvidovat, ale já si myslím, že už je to zbytečné, že už je to jenom takový útěk a ještě k těm dopisům a tak dále, já si myslím, že to bude stejně pase, protože nevěřím tomu, aby v dnešní době někdo, to by jsme už museli být v Absurdistánu zpětně, jakéže a tak dále, nějakým způsobem, jo, jako by soudil, protože když se podíváte na ty zákony, co byly psané a zpětně, tak to už by museli ty lidi nechtít vidět, jako. Ale je to možné, ale předpokládám zatím, že to neprojde, že se tím odkryvají lidi, kteří potom půjdou přes palubu. Tak budu poslouchat dál a děkuju. Naschledanou. Děkujeme, Milane. Já jenom VK ti do toho v rychlosti skočím, jenom chci připomenout, že Martin Daňo na Slovensku, tak je to člen vlivné zednářské lože Benai Brit International. Tak to jenom bych připomněl. Já to samozřejmě vím a mnoho lidí to neví, že se jedná prostě o procesy řízení už takzvané šachové koncovky, takzvané endgame. To znamená, že Židé začali rozmisťovat své vysokostupňové zednáře do řídících funkcí. Miloš Zeman je jedním z nich. Zelenský je rovněž, on je, myslím, na 20. stupni zasvěcení, ale on je velice mladý, nevím, jak se tam dostal. Pozor, Zelenský je členem zednářské lože v Sofii, lože Sofia. A to je, to by bylo se na jinou diskuzi. To znamená, oni rozměstňují, Benai Brit je nejvyšší centrála, já bych tomu říkal, válečný štáb světového sionismu,
jejich manažerského systému řízení Bernabéry. Víte, že Eva Jourová, europoslankyně, je členkou Bernabéry, Angela Merkel je členkou Bernabéry, George Soros je členem Bernabéry, no to bychom procházeli zleva doprava nahoru dolů. Takže mě to nepřekvapuje, ale tohleto sobfackování novinářů a tyhle procesy, stejně jako odsuzování bývalých komunistických kádrů, znovu to je systém SADu, řízení SADu. To znamená, je hotovo, je sklizeno a teď budou mít srpy a budou mít kosy a budou mít nože a budou sklízet úrodu, budou odřezávat nepotřebné větve, bude se takzvaně uklízet a účtovat. Proto to trvalo 30 let. Nebylo totiž uzráto. Nebyly ty plody těch procesů ještě zralé. Teď už jsou, po 30 letech. Proto se ty procesy urychlují. Ten koncept SADu, jakožto světové, nebo konceptuální řízení, systém SADu, je právě ten jeden z těch systémů řízení popisovaný vlastně té koncepci KSB. I když tam je to posuzované, popisované trochu jako z toho ruského pohledu. Jo? Z toho ruského. Tenhle ten koncept totiž nepochází z Ruska, pochází od Židů. To je důležité. To třeba zase někteří neví. A právě ten systém toho SADu je SADu takzvaných, to říkají, jako Yeshiva Garden. Yeshiva Garden. Systém řízení. A to je talmudický koncept. To znamená, vy oslabíte své všechny nepřátelé a vychováte jejich děti. A ty děti začnou potom likvidovat své vlastní rodiče a své vlastní prarodiče. To je ješiv koncept. A oni tomu říkají jako uzrání času a uzrání SADu. Jo? Rusko je totiž největším národem Židů, takže koncept onoho systém takzvaného SADu, který vychází jakoby z ruského konceptu, je mylně považovaný za ruský koncept řízení. Není to ruský, je to židovský koncept řízení. Systém SADu. A to by zase bylo na další diskuzi, na to nemáme čas, musíme pustit dalšího volejci do volání, takže předávám slovo. Dobře, dobře. Jdeme se zeptat, jestli tam někdo je. Halo, halo, svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, Eva z Prahy. Dobrý večer. Můžu? Dobrý večer, paní Evo. Ano, mluvte. Ano. Hezký večer. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat, pana VK, prosím, nežidé, kteří mají první skupinu 0 negativní, ti byli spojeni s nějakým záměrem, mají nějaký speciální úkol? Děkuju. Naschledanou. Za dotaz, no, děkuju. No, tak to já bych musel tady rozebrat vlastně část té nové knihy. Tak jenom velice rychle, ale nositelé krevní skupiny 0, RH negativní, to je nejstarší krevní skupina na světě. Je stará přibližně 40 000 let, je to odhad, samozřejmě je to něco starší, ale zhruba 40 000 let a právě tato krev jako jediná nemůže být klonovaná, má charakteristické znaky, které nejsou kompatibilní s žádným genomem, ani genomem lidoopů podle původního modelu darwinismu na planetě Zemi. To znamená, je to krevní skupina, která nepochází z této planety. To krevní skupina pochází od Nefile. A národ Židů, ti, kteří mají původní krevní linii, kterou úzkostlivě chrání v uzavřených rodových liniích Amšela Charedy, nesou kompendium veškerého vědomí Nefile. To kompendium je zakódované v lidském DNA, které umožňuje těmto nositelům lidem přístup k projekcím kompendia Nefile. Mají vize ti lidé, kteří vidí nákresy, plány zbraňových systémů, technologií Nephilim. Proto Julius Robert Oppenheimer, který je jedním z nich, nebo byl jedním z nich, Amšela Charedim, viděl vizi návrhu jader atomové bomby. Proto Edward Teller, Amšela Charedim,
člen nebo nositel této první skupiny vymyslel vodíkovou bombu. Stejně tak jeho kolega Stanislav Ulam, který vlastně byl spoluautorem vodíkové bomby, taktéž polský žid s původem, s krevní skupinou Amšela Karedy. To znamená, tyto lidé mají přístup k těmto, k tomu takzvanému kompendiu Nefily. A podrobně je to popsané, vypsané vlastně v té nové knize. Proto tito židé, nemluvíme, prosím vás, tady teď o Chazarech, nemluvíme o kmene židů, nebo řekněme skupina židů, které se mísily napříč staletími s goji, nebo s gojskými národy. Nemluvíme tady ani o Aškenázi, nemluvíme tady o, řekněme, těchto takzvaně nepřímých liniích. Mluvíme tady o čistém rodovém kmenu, který vychází z Nefilim, Amšela, Charedy. Proto jejich krevní skupina židé jsou nejstarší národ na světě, protože vycházejí přímo od nich. Tohle to by bylo na dlouhé povídání, na to nemáme čas. Kdo má zájem, může si to dočíst v té nové knize. Doufám, že jsem to paní takhle vysvětlil, že to, co je důležité vlastně na židek, na této krevní skupině, je, že nesou takzvané kompendium Nefilim. Takže takhle bych to uzavřel a pustíme se do dalšího téma. Mm-hmm. Tak, Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer z Ostravy, zdravím vás, pánové. Chci se zeptat VK v rámci Above Majestic, tak vlastně v poslední té kapitole je tam zmíněno nějaká opozice, nebo jak to nazvat, jo? Že, jako, že i v rámci toho Hollywoodu, že se tam nějakým způsobem, jsou tam takový nějací insideri, kteří vlastně proti tomu bojují, jo, nějakým způsobem. I vlastně ten Interstellar, ten film, který VK zmiňoval, tak vlastně ten závěr je poukazován na to, že lidstvo vstoupí svým způsobem do té páté dimenze, jestli je i tohle to možnost. Díky, tohle by mi asi mělo stačit, no, děkuji. No, já děkuji. No, film Above Majestic je v podstatě takovým si jakoby průbířským kamenem, který, když si sklédnete, tak je to takový ten pokus a test toho, jestli to strávíte, nebo je to na vás už moc. Tam zjistíte, jestli můžete pokračovat dál v přijímání informací, anebo je to úplně mimo rozsah vaše možnosti, nebo tomu naprosto nerozumíte, nebo tomu nevěříte, nebo to považujete za absurdní, nechcete o to, na to na tím ani uvažovat. To znamená, musíte si nejdřív ujasnit, jestli ten film vás nějakým způsobem oslovuje, protože ano, to znamená, že máte, řekněme, trochu rozšířené vědomí, na kterém potom můžete stavět. A co se týče toho vnitřního odporu, nebo to není zase tak nějaké jako možné označit za odpor. Tyto síly, které vlastně využívají naší planetu z mnoha účelům, z mnoha důvodů, tak rozhodně to nejsou nějaké přátelské vztahy. To myslím si, že i z toho filmu Above Majestic jasně vyplývá. Nejsou to žádní přátelé, proto je důsledně i ve veřejných médiích usilováno o to, aby v široké veřejnosti maximálním způsobem byla podpořena víra v to, že celý širý vesmír, široko daleko okolo nás, je natolik pustý, že je třeba vysílat nějaké sondy a nějaké kamery a nějaké dalekohledy do vesmíru a pátrat někde po životě. Ta iluze je tak umocněná, aby nikdo ani náznakem nepochopil, že oni už dávno existují a žijí a fungují mezi námi. Tito takzvaně, kteří nepochází z této planety. A ne, že se tady objevili teď, ale žijí tady už po několikáté, desáté, sté generaci. Se svými schopnostmi, se svým rozšířeným vědomím, se svojí původní krevní linií. Nepoznáte je na ulici,
poznáte je podle některých charakterových rysů, poznáte je podle toho, že podle nepřímých důkazů je poznáte. Poznáte je, že nemají třeba žádnou minulost. Že když jdete po jejich minulosti, tak najednou ta minulost někde končí. Viz Angela Merkel. Není možné o ní nic zjistit před 14. rokem jejího života. To jsou nepřímé indicie toho, že se díváte na někoho, kdo buď nepochází z této časové iterace, to znamená objevil se, přicestoval, a nebo nepochází. Vůbec odtud nepochází. Tohle je velice široké a rozšířené téma. Bohužel na to nemáme teď čas, musíme dát prostor dalšímu volajícímu, ale já bych jenom odpověděl tomu pánovi, že ten odpor je samozřejmě jasný, ale je konceptuálně vedený jako ochrana lidstva před nevlastními rasami, které nepatří na, řekněme, tento planetární nosič, které sem nepatří. A není třeba to jako nějak definovat, nějak rozvíjet do dalších souvislostí, protože to ani nepatří do tady do toho našeho pořadu. Ten odpor nicméně není tak silný, aby dokázal změnit procesy řízení, které jsou nastavené a které jsou indukované na celé planetě. To znamená, ti vůdcové, které nevidíte, rozhodují o nějakých věcech, které nedávají smysl. Díváte se na Gretu Thunberg, která je mentálně postižená, přitom je podobná nějaké dívce z fotografie, která je stará 121 let a její dvojnice sedí u Rumpálu na Yukonu, na Aljašce a těží a rýžou tam zlato, protože děti dřív pracovali jako malé děti. A ta podoba je neuvěřitelná, ale úplně neuvěřitelná, no a chápete. Greta Thunberg má vize. Má vize, píše o ní ve své knize, teď si můžu vzpomenout to jméno, a mluví o tom, že vidí, jak lidé vydechují žlutý kouř, to je CO2, to znamená, má změněný mozek. Tohle to mají lidé s vysoce rozšířeným vědomím, mozek, který je starší než 200 nebo 300 let. To znamená, tyhle ty vize třeba popisoval nebo měl Abraham, biblický Abraham, který viděl různé věci, dožil se 950 let. Ukazuje to na něco. Na Gretu Thunberg to ukazuje, že odkud se vzala, odkud přicestovala, z jaké iterace pochází. Oni používají tyto osoby, protože mají rozšířené vědomí, mnoha ohledech jsou v roli otroku, to znamená, jejich duše jsou zotročené, jejich mysly jsou zotročené. Bylo by to na dlouhé povídání, každopádně není normální, že dívka, která je zjevně mentálně postižená, nebo vidí věci, které by vidět neměla, jak jsme o tom hovořili v minulém pořadu, minulý pátek, najednou vidí. A to ukazuje na některé otevřené filtry, respektive vypnuté filtry, které nefungují a ona vidí některé věci z toho směru, které neměla vidět. Tak VK, teď se to začalo nějakým způsobem nesmírně sekat a tříštit tam od vlce. Zkus promluvit ještě jednou. A? Halo? Tak. VK asi vypadl, nevím, co se přesně děje, možná, Martine, vidíš tam u něj zelené světelko, že by tam měl být připojený, nebo se odpojil přímo? Jo. Podle... V tom našem skypovém spojení. Mělo by tam svítit červené a zelené světílko? Měl by být normálně připojený. Je připojený, tak to je zvláštní, že zrovna se odpojil. Začalo se to sekat. Zřejmě nějaké problémy s internetovým připojením. Možná bychom to mohli vyřešit písničkou, během které se pokusíme technické problémy pravit. A mluváme se volajícímu, který tam visí na drátě. Možná zavěste, protože pokud máte na kredit, tak se by se nedoplatil, nedoplatila, tak zkuste zavolat později a dáme písničku. Okay? Tak se mnou to tak je a slyšíme VK. No, já slyším dobře, no. Super. To drží, no, dokonce hodiny. Tak se omlouváme za zmeškání, ale nebudeme přetahovat, po nás určitě jede další studio, takže nebudeme toho využívat, zneužívat. Raději pustíme dalšího posluchače, jestli tady někdo volá, nebo nevolá.
Já jsem se chtěla zeptat pana VK, jestli George Orwell a Aldous Huxley byli insideri nebo nějaký členové zednářské lože nebo něco podobného. Děkujeme. George Orwell, Edgar Allan Shaw, další spisovatelé, další vlastně kádři byli samozřejmě členy zednářských loží. Teď záleží na tom, kterých zednářských loží myslíte. Tady už vlastně zazněla zednářská lože Glacier, nebo Ledovec takzvaně, která je silně okultní lože, londýnská lože. Potom máte předpokládám, že asi to jsou zase okultní záležitosti, asi tady nebudeme zase probírat lože takzvaných tří hvězd, to je pařížská lože, členem je Emmanuel Macron. Ta se zase zabývá prvky, jako jsou na úrovni tedy starých francouzských nebo frankofonních, nebo říkáme franských kultur, to znamená vyvolávání, no, nebudeme říkat čarodějně, co tady těch věcí, ale každopádně, když se podíváte, tak on nosí ty kravaty a nosí vlastně ty označky, ty symboly vlastně tří hvězd, tohleto jako členství k tomu, no a to jsou všechno jako zednářské lože, takže já bych o tom ani jako tady jako nerad prostě povídal, protože ty souvislosti jsou důležité hlavně v tom smyslu, že umělci pouštějí nějaké informace, jsou většinou zasvěceni ve chvíli, kdy píšou o nějakých nestandardních věcech. Nepíšou teda o tom, že ona potkala jeho, měli se potom rádi, řešili nějaké konflikty, nepíšou harlekinky, jo, tohleto. Mluvíme o spisovatelích, kteří mají transcendentní přesah a píšou o věcech, které jsou s časovým dlouhodobým přesahem. To znamená, ti lidé jsou zasvěceni, samozřejmě vědí. Takže takhle by to jenom velice krátce jako shrnul. Tak, máme další telefon. Dobrý večer, Černý Antonín, Kladno. Měl bych jenom dotaz na pana VK, jestli by bylo možnost. Ano, hovořte. Můžu? Dobrý večer, Černý Antonín, Kladno. Rozumím. Tak, prosím vás, chtěl bych se zeptat, já jsem bohužel teď ještě nečet, protože to ABB, nějak se domluvíme potom, co se týče teda tí jiný platební možnosti, ale chci se zeptat pana Vajka, proč vlastně člověk dokáže, protože mám určitě nějaký schopnosti, nějaký možnosti, něco jsem zažil, prostě prožil, a proč vlastně člověk dokáže pomoct v určitých věcech jako druhým, ale sám sobě pomoct nedokáže. V čem, proč je to tak? Děkuju. Naschledanou. No, děkuju za dotaz. A na to je jednoduchá odpověď. Odpověď zní: Kovářova kobyla chodí po sad. Tím máte odpověď úplně na všechno. A není třeba to ani rozebírat. Je to prostě proces, kdy žádný lékař neléčí sám sebe. Nikdy. Za žádných okolností. Byl by to dokonce velký nesmysl. Ten, kdo rozdává moudrosti, nemůže je aplikovat sám na sebe. Něco by tím provedl, něco by tím přivolal, něco by tím zneužil. Stejně jako léčitelé. Léčitelé, kteří mají obrovské schopnosti, léčí druhé, ale nikdy nemůžou vyléčit sami sebe. No, to zase s velkým přesahem. Zase bychom museli rozvíjet souvislosti, na to nemáme čas, ale je to normální. Vychází to právě z onoho konceptu, z toho starého českého rčení, že kovářova kobyla chodí po sobě. A není to kvůli tomu, že ten kovář byl chudý a nechtěl by tu kobylu okovat, aby měla dobré, pěkné okovy. Kvůli tomu to není. To kvůli něčemu jiné. A aby lidé pochopili, kvůli čemu je to,
K tomu potřebují zase rozšířené vědomí. A to bychom se zase dostali k těm tlustým knihám. Bohužel na to nemáme čas. Já musím dát prostor dalšímu hovorci. No, halo, halo. Ano, ano, dobrý večer. Dobrý večer, já vás srdečně zdravím. Mockrát samozřejmě děkujem za vaše vysílání. Snažíme se pomáhat, jak to jde i jako důchodci. Mám dvě krátké poznámky. Za prvé těch pár lidí, kteří chodí s tou zvláštní krví, teda po Evropě, tak máte naprostou pravdu, mají o jeden obratel více, to za prvé. Za druhý, k tomu, co bylo včera s panem prezidentem v rádiu s panem Soukupem, souhlasil nejenom s tím stíháním, ale také souhlasil i s výroky pana Babiše o tom Krymu. Tak to bylo taky zajímavý. Ale já mám teda samozřejmě dotaz, jestli úplně náhodou nevíte, co se stalo teda v New Yorku nebo teda ve Washingtonu, měl být snad jako otráven teda prezident Trump nebo chtěli ho otrávit. Nevíte něco o tom? Děkuji. Naschledanou. Mějte se hezky. Dobře, no, já vám také přeji, abyste si měl hezky. Děkuji za přání. To je důležité v dnešní době, škaredé, aby se lidé měli hezky. Moc děkuji za přání. To mě potěšilo. Co se týče Donalda Trumpa, to ano, jistě, ale on to dementoval. Jo, že to není pravda. A víte, otázka je, jestli on o tom chce mluvit, anebo jestli o tom nechce mluvit, z nějakého důvodu nesmí mluvit, k něčemu došlo a neměl by o tom mluvit, a proto říká, že to tak nebylo a proto se k tomu ani jako nechce nějak prostě vyjadřovat. Ten jeho převoz do nemocnice může být způsobený ne jídlem, ale tohle to se většinou řeší ve chvíli, to je důležité. A zase o tom se nepíše. Celý Bílý dům je napíchnutý americkou tajnou službou NSA, Úřadem pro národní bezpečnost. Unikají informace přímo z oválné pracovny, která je napíchnutá. A Donald Trump, když se chce potají s někým setkat, tak musí odjet do cizí budovy, kde jednoznačně žádné kamery ani odposlechy nebudou. Takovou budovou je nemocnice. Tím je to dané. V takové situaci je Donald Trump. Musí jezdit do nemocnice pod rouškou akutního vyšetření, aby si mohl s někým popovídat. To by bylo na dlouhý přesah, protože kdyby, to, chápete, to je zástěrka. Jo? Potřebuje se dostat z Bílého domu, potřebuje mít s někým hovor, s někým se sejít a být takzvaně, aby to nebylo nahrávané. Takže se použije výjezd pro nemocnice. No, já ho jako lituju Trumpa. On se ušil do role, je na dlouhých provazech, chabat si ho vodí samozřejmě a má před sebou ještě jedny volby a tohle to všechno, no. Bude to mít těžké, nebo těžší a těžší, protože oni mu nedovolí se sejít s Vladimirem Putinem. Oni chtějí, aby přesně dodržoval to, co oni říkají. A teď mluvíme nejenom o chasidech, o chabadu, kteří ho přímo dostali do funkce, ale mluvíme samozřejmě i o té druhé straně, to znamená o amerických globalčicích, takzvaných sionistech, kteří tohleto v podstatě taktéž usilují o jeho kontrolování. To se skrze jiné procesy řízení, především přes takzvané generály. To by bylo dlouhé povídání, každopádně on to sám jako odmítl, že to jako nic nebylo, že to byla prostě jenom kontrola, zběžná kontrola, ale výjezd do nemocnice je jasný, no. Potřebuje zkrátka zmizet z Bílého domu, potřebuje se s někým setkat, s někým si popovídat, možná i telefonicky. Takže tak to dám prostě další volici. Náhledně šetření Huntera Bidena, Burismy na Ukrajině. Ano, ano, Burisma. Je to, pozor Vítku, to je dobrá poznámka. Možná právě kvůli tomu potřeboval si zavolat ze soukromí a proto vyjel do nemocnice, kde on ví, že to není odposlouchávat. To je důležité. To si řekl velmi dobře, to je dobrý postřeh. Jako jo, to je souvislost. Takže tak. Tak zvládneme posledního posluchače, který nám vysí na lince. Dobrý večer. Posluchačka, hezký večer. Posluchačka Jana, vás zdraví. Já jsem chtěla jenom ještě zazpomínat, protože mu mým koníčkem vždycky byl pan Štětina a paní Procházková. Tak abych jí tu fatku trošku vrátila.
že lidi nemají krátkou paměť, jak si možná myslí. Paní Procházková, pokud je to ona, já si myslím 100%, byla vždycky parťačkou pana Štětiny a jezdili spolu po Rusku a po Čečensku. A bylo jí 31 let, je to červen 95, když byl útok na Budionovskou nemocnici, kde zahynulo 120 nebo 130 lidí. A v té době paní Procházková, která dostala cenu za reprezentaci Česka v zahraničí a tak dále, za to, jak se krásně chová, tak ona v té době byla milenkou prvního muže po Šamilu Basájevovi, takzvaného malého Aslanbeka. Štětina jí vždycky nastrčil někde jako takovou blondětou návnadu. A ona vlastně přes tuhletu, přes postel, vlastně mu vyšlapávala diplomatické cestičky mezi teroristy. Takže v jejich pamětech jsem to četla, je to asi 5 let zpátky, ona sama popisuje, jak Aslanbek předvečer tohodle útoku na čele měl zelený pásek s bílým nápisem Aláhu Akbar a četl si Bibli. A ona byla udivená, cože si Basájev čte Bibli, když je muslim. A on řekl, já se snažím pochopit nepřítele. A druhý den napadli tu nemocnici, oni se vydávali za nějaký konvoj s rakvema nebo co. A zahynulo tam opravdu 130 lidí, mezi tím hodně, hodně moc těhotných žen, které strkaly jako živé štíty do oken a podobně. Takže paní Procházková nejenom, že byla novinářka, ale byla to milenkou prostě čečenských teroristů a tak dále a tak dále. Ona má takové exotické choutky sexuální. Tak to je taková facka na závěr pro paní Procházkovou, protože si myslím, že si ji zaslouží. Děkuju, mějte se hezky. Děkujeme, paní Jano, a lepší závěr jsme si opravdu nemohli vybrat. Děkujeme za telefonát, za informace, velmi hutné. VK, co na to máš? Já to nebudu komentovat, to je síla. Jako jo, jednoznačně teda, to je síla, no. Každopádně, jak říkám, no, to je opravdu jako něco to jako vypovídá. Já jsem to nečetl, tu její knihu nebo její paměti, paní Procházková, jsem nečetl, takže nevím, ale pokud je to dokresleno jako tady těmi informacemi a pokud, že jsou tady validní, tak to jenom prostě jako by dokazuje ty souvislosti, to znamená pro Štětina, paní Procházková, souvislosti, Čečensko. Já si myslím, že to jakoby otevírá nějaké, jak bych řekl, některé obzory, některé souvislosti. No a potom se nemůžete divit, jakože prostě někdo jde, novinářka, paní Procházková, prostě sfackuje novináře konkurenčního Sputniku. Protože jestliže někdo funguje nebo fungoval ve válečné oblasti válkou, občanskou válkou rozvráceného Čečenska, tak asi musí mít teda opravdu více než jenom pevné nervy, musí mít jiné schopnosti. To se týká nejenom paní Procházkové, ale rozhodně i, řekněme, bývalého spolupracovníka STB, pana Štětiny, pana Plavce. Takže já nevím, asi takto bychom to mohli uzavřít, zhodnotit. Máme 22.05, no, přetahujeme. Takže já se s tebou rozloučím, Vítku, i s tebou, Martine. Já děkuju za vysílání. I se omlouvám za tady ty technické problémy, které jsme měli, no a uslyšíme se u nových informací a probereme nová témata opět za týden v pátek od 19 hodin tady na Svobodném vysílači. Do té doby se budu tedy s vámi těšit a slyšenou. Tak já taky moc děkuju za vysílání, Martine, taky vám, milí posluchači, za přízeň, kterou nám zachováváte, že nás sdílíte, propagujete nás. Já jenom předchozí paní posluchačka nám sdělila, že se snaží pomáhat a snaží se oni pomáhat nám, což je skvělé, nebo Aeronetu, to už je jedno, což je skvělé, velmi děkujeme. My já jenom odpovím, že se snažíme také vysílat, a což jsme si měli možnost vyzkoušet i v předchozí hodině, a napnuli jsme všechny naše síly k tomu, aby jsme se opravdu snažili vysílat, takže doufejme, že příště už nás tyto technické komplikace nepotkají. Já už to nebudu prodlužovat. Příští pátek po 19. hodině se těším. Od mikrofonu zdraví Vítek, hezký večer. Ahoj, Martine, posluchači, také vás zdravím a poslouchejte dál Svobodný vysílač.
Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.